Nikdo se nechtěl starat o nemocného milionáře, dokud na jeho dveře nezaklepala pečovatelka se svými dětmi. Alexandru Novákovi bylo 38 let, když se mu život rozlomil na dvě části. Před nehodou byl mužem, který neznal prohru. Majitel jedné z největších stavebních firem v Česku, zvyklý uzavírat milionové obchody jediným telefonátem, vždy bezchybně oblečený a s tím sebejistým úsměvem, díky kterému mu všichni důvěřovali, i když ho sotva znali. Žil v obrovském domě v prestižní čtvrti Prahy s velkými okny propouštějícími odpolední světlo a zahradou jako z časopisu. Měl přátele, obchodní partnery, večírky, neustálé cestování a diář plný do poslední minuty. Nikdo si nepředstavoval, že se to všechno jedné noci zastaví. Bylo to v pátek po večeři s investory. Alexandr se rozhodl řídit svou dodávku sám, ačkoliv si dal pár skleniček. Nebyl opilý. To opakoval 1000krát potom, ale byl sebejistý, až příliš sebejistý. Prudce pršelo a silnice byla kluská. Za jízdy přijal hovor. Byla to jeho mladší sestra Marie, která s ním chtěla mluvit o rodinné záležitosti. Alexandr bezmyšlenkovitě odpověděl. V jedné vteřině se před ním objevila světla kamionu. Pokusil se otočit volantem, ale pneumatiky nereagovaly. Náraz byl suchý, brutální. Zvuk kroutícího se kovu se zapsal do mysli těch, kdo dorazili na místo první. Když se probudil v nemocnici, nechápal, proč necítí nohy. Pokusil se pohnout, ale jeho tělo nereagovalo. Viděl napjaté tváře lékařů a věděl, že něco je velmi špatně. Následující týdny byly směsicí operací, bolesti a zpráv, které padaly jako kameny. Poranění míchy, nevratné poškození, minimální šance na opětovné chození. Alexandr neplakal, když mu to řekli, jen zíral na bílý strop nemocnice, jako by čekal, že někdo řekne, že je to všechno omyl, ale nikdo to neřekl. Když se konečně vrátil domů, už to nebyl ten samý muž, který odešel té noci. Invalidní vozík se stal součástí jeho rutiny. Zpočátku se snažil udržet kontrolu nad firmou ze své domácí kanceláře, ale jeho povaha se změnila. Stal se netrpělivým, výbušným. Jakýkoliv detail ho rozčiloval. Pokud káva nebyla dostatečně horká, křičel. Pokud řidič přijel o 5 minut později, propustil ho. Pečovatelky, které rodina najala, nevydržely déle než pár dní. Některé odcházely s pláčem, jiné se po první směně prostě nevrátily. Alexandr odmítal pomoc, házel zraňující poznámky, na hodiny zavíral dveře svého ateliéru. Jeho staří přátelé ho přestali navštěvovat. Zpočátku chodili každý týden, pak každý měsíc, až přestali chodit úplně. Setkání v domě skončila, zahrada zůstala zelená, ale nikdo si ji už neužíval. Marie se k němu snažila přiblížit, ale Alexandr ji v tichosti obvinoval z onoho telefonátu, který obdržel vteřiny před havárií. Nikdy jí to neřekl přímo, ale jeho chladný pohled stačil, aby to pochopila. Firma začala pociťovat jeho nepřítomnost. Ačkoliv stále byl majitelem, mnoho rozhodnutí delegoval na svého švagra Radima, který nabídl pomoc, dokud se nezotaví. Alexandr přijal, protože neměl energii na hádky. Každý den se podobal tomu předchozímu. Probudit se, zírat na strop, poslouchat vzdálený hluk města a cítit vztek, který nevěděl, kam umístit. Nesnášel závislost na ostatních při oblékání, pohybu nebo něčem tak jednoduchém, jako je jít do zahrady. Nesnášel, když viděl svůj odraz sedící, nehybný. Fyzikální terapie byla dalším mučením. Lékaři trvali na tom, že by to měl zkusit, ale on reagoval sarkasmem a opouštěl sezení předčasně. Postupně to vzdal. Přesvědčil se, že to je jeho nový život a nic ho nezmění. Tisk, který ho dříve vyhledával kvůli rozhovorům o obchodu, nyní zveřejňoval krátké zprávy o paralyzovaném podnikateli. Někteří mluvili o tragédii, jiní o životní lekci. Alexandr nic nečetl. Nařídil odstranit zrcadla z domácí posilovny, protože se nesnesl vidět tam. Nehybný tam, kde dříve každé ráno trénoval. Noci byly horší. Ticho se stávalo tíživým a vzpomínky na náraz se vracely s plnou silou. Zvuk kamionu, náraz, zápach benzínu, probouzel se spocený s bušícím srdcem, ale další den si opět nasadil masku tvrdého muže, který nikoho nepotřebuje. Jak měsíce ubíhaly, jeho povaha se stala jeho nejhorším nepřítelem. Zaměstnanci chodili opatrně, když byli blízko něj. Nikdo nevěděl, jakou verzi Alexandra potkají. Mohl být hodiny ticho a najednou vybuchnout kvůli maličkosti. Velký dům se začal cítit prázdný,
jako by stěny uchovávaly ozvěnu toho, kým kdysi byl a už není. 2 roky po nehodě Alexandr sotva opouštěl svůj majetek. Odmítal pozvání, ignoroval hovory, žil uzavřený v šedivé rutině, měl peněz na zbyt, ale v ničem nenacházel smysl. Jediná věc, která ho zřejmě udržovala v pohybu, byla pýcha. Nechtěl, aby ho někdo viděl slabého. Nechtěl soucit. Raději, aby ho viděli jako obtížného muže, než jako někoho zlomeného. Avšak hluboko uvnitř byly chvíle, kdy ho samota tížila více než invalidní vozík. Chvíle, kdy se díval z okna a viděl děti ze sousedství hrát si na ulici, bezstarostně běhat a cítil prázdnotu, kterou nevěděl, jak vyplnit. Ale místo, aby to přiznal, zatáhl závěsy a požádal, aby ho nikdo nerušil. Tak žil Alexandr Novák, uvězněný ve svém vlastním domě, s nedotčeným majetkem a srdcem plným hněvu, aniž by tušil, že velmi brzy někdo zaklepe na jeho dveře a změní směr všeho, co považoval za ztracené. Toho rána bylo v Alexandrově domě tišeji než obvykle. Uplynuly pouhé 3 dny od doby, kdy poslední pečovatelka odešla s pláčem poté, co na ní Alexandr křičel za přesunutí obrazu. Marie byla zoufalá. Volala do několika agentur, ale když slyšeli jméno Alexandr Novák a adresu v pražské prestižní čtvrti, mnoho lidí práci bez přemýšlení odmítlo. Pověst nesnesitelného muže už kolovala po celém městě. Mezitím, v mnohem obyčejnější čtvrti na druhém konci Prahy, Lucie Dvořáková dokončovala česání své dcery Sofie před malým zrcadlem s ulomeným rohem. Bylo jí 30 let. Vlasy měla stažené do jednoduchého culíku a kruhy pod očima, které se jí nedařilo skrýt. Její syn Matěj už seděl u stolu a čekal na snídani. Lucie popáté zkontrolovala svůj mobil. S malou nadějí poslala žádost o místo pečovatelky. Pracovala jako chůva na hodiny, uklízela domy, když se něco našlo, ale to nestačilo. Od doby, kdy její manžel Radek zemřel před 2 lety při autonehodě, bylo všechno těžké. Nemocniční dluhy, nájem, škola dětí. Toho rána obdržela nečekaný hovor. Agentura jí řekla, že práce je obtížná, že pacient má špatnou povahu a že mnoho lidí nevydrží ani týden. Plat byl však více, než Lucie vydělávala za celý měsíc. Podívala se na své děti a věděla, že tuto příležitost nemůže nechat ujít. Slíbila jim, že všechno bude v pořádku a nechala je u své sousedky, paní Elvíry, než nasedla na autobus směrem k dané adrese. Když vystoupila před Alexandrovým obrovským domem, cítila, jak se jí třesou nohy, vysoká brána, dokonalá zahrada, moderní fasáda vzbuzující respekt. Urovnala si jednoduchou blůzu, kterou měla na sobě, a zazvonila. Hlídač otevřel a bez mnoha slov ji pustil dovnitř. Podlaha se leskla tak, že se Lucie bála, že ji ušpiní svými ošoupanými botami. Marie ji přivítala v obývacím pokoji. Rychle a bez obalu jí vysvětlila situaci. Můj bratr je komplikovaný, řekla, ale potřebuje pomoc. Pokud se rozhodneš zůstat, budu ti velmi vděčná. Lucie se zhluboka nadechla a přikývla. Nebylo cesty zpět. Když vstoupila do pracovny, kde Alexandr trávil většinu dne, uviděla ho zády k sobě, jak se dívá z okna. Invalidní vozík stál před oknem a on měl ruce skřížené. Marie oznámila její jméno a téměř okamžitě odešla, jako by nechtěla být svědkem okamžiku. Alexandr pomalu otočil vozík a prohlédl si ji od shora dolů. Neřekl dobrý den, nenabídl místo, jen se zeptal, jak dlouho hodlá vydržet, než uteče jako ostatní. Lucie ucítila ránu těchto slov, ale nesklopila pohled. Odpověděla mu, že nepřišla utíkat, že přišla pracovat. Alexandr se suše zasmál a řekl jí, že to všichni říkají první den. Kladným tónem jí vysvětlil, že nepotřebuje soucit ani rady, že pokud je tam, je to proto, aby plnila rozkazy a nic víc. Lucie bez hádek přikývla, přistoupila k němu a zeptala se na jeho denní rutinu. Alexandr se zamračil, překvapený, že se mu nesnaží mluvit se soucitem. Řekl jí, že v tuto dobu obvykle kontroluje firemní dokumenty a že nepotřebuje pomoc. Chvíli stála a nevěděla, zda odejít nebo zůstat. Nakonec se rozhodla trochu uklidit stůl plný rozházených papírů. Alexandr ji pozorně sledoval a čekal, až udělá něco špatně, aby ji mohl kárat. Když pohnula složkou, zvedl hlas a řekl jí, ať se ničeho nedotýká bez povolení. Lucie se okamžitě zastavila a požádala ho, aby jí ukázal, jak by to raději měl. Tato odpověď ho trochu zaskočila. Nebyl zvyklý,
aby mu někdo odpovídal bez strachu, ale ani bez vzdoru. První střet byl nevyhnutelný. V době oběda přinesla Lucie jídlo, které připravila kuchařka. Alexandr sotva ochutnal sousto a řekl, že je studené. Dotkla se talíře a zjistila, že je teplý. Bez diskuse ho odnesla zpět do kuchyně a o pár minut později ho přinesla zpět. Alexandr se na ní podíval a čekal, až si bude stěžovat. Jen se ho zeptala, jestli potřebuje ještě něco. Napětí bylo cítit ve vzduchu, jako by každé slovo mohlo vyvolat hádku. Odpoledne mu Lucie pomohla přesunout se na terasu. Pohyb byl zpočátku neohrabaný, ale ona ho pevně držela. Alexandr se rozlobil, když cítil, že ztrácí rovnováhu, a požádal ji, aby ho pustila. Lucie tak neučinila, dokud se neujistila, že je stabilní. Podíval se na ní zlobně, ale také s něčím jiným, s něčím, co už dlouho neukázal. Překvapení. Nikdo ho takhle nedržel, aniž by se třásl. Večer se Marie vrátila, aby se svého bratra zeptala, co si myslí o nové pečovatelce. Alexandr odpověděl, že je stejná jako ostatní, ať si nedělá iluze. Ale když se Lucie rozloučila s tím, že se vrátí druhý den v 8, on neřekl, aby se nevracela. Tento malý rozdíl nezůstal Marii bez povšimnutí. Venku, když šla k autobusové zastávce, Lucie cítila tíhu dne na ramenou. Nebylo to snadné. Alexandr byl tvrdší, než si představovala, ale také viděla něco v jeho pohledu, když mu pomáhala na terase. Nebyl to jen hněv, byl to strach, byla to frustrace, byl to muž, který nevěděl, jak žít v těle, které už mu neodpovídalo. Lucie myslela na své děti a na plat, který jí slíbili. Myslela na Radka a na to, jak se život mění bez varování. Slíbila si, že vydrží, že se nevzdá při prvním výkřiku. Mezitím, ve velkém domě, Alexandr zíral na dveře, kterými odešla. Nechápal, proč ta žena nereagovala jako ostatní. Neměla s ním soucit, nesnažila se mu kázat, neutekla, když zvedl hlas. Řekl si, že na tom nezáleží, že za pár dní odejde jako všechny. Ale té noci, když ticho opět zaplnilo dům, poprvé po dlouhé době pomyslel, že se možná někdo bez strachu přišel podívat, jak na tom doopravdy je. A to, ačkoliv to nechtěl přiznat, ho zneklidnilo. První dny Lucie v Alexandrově domě byly jako chůze po skle. Každé ráno přicházela přesně, s vlasy staženými do culíku a malým zápisníkem, kam si zapisovala časy, léky a jakékoliv detaily, které by jí pomohly vyhnout se chybám. Alexandr už byl vzhůru, když vstupovala do pracovny. Někdy předstíral, že ji nevidí, jindy se na ní díval přímo, jako by hledal důvod, proč jí říct, aby se nevracela. Atmosféra byla od rána těžká. Pokud Lucie otevřela závěsy, aby dovnitř proniklo světlo, řekl, že ho ruší záře. Pokud je nechala zavřené, ptal se, proč dům vypadá jako jeskyně. Zdálo se, že nic není v pořádku. Jednoho rána, když upravovala polštáře na invalidním vozíku, aby ho nebolela záda, Alexandr jí řekl, že nepotřebuje, aby se s ním zacházelo jako s invalidou. Lucie se zastavila, podívala se na něj a odpověděla, že ho tak nevidí, že jen dělá svou práci. Krátce se zasmál a řekl jí, že to všichni říkají. Tato věta se stala neustálou. Všichni říkají totéž. Všichni slibují, že zůstanou. Všichni odejdou. Lucie poslouchala, aniž by se nechala vtáhnout. Místo dlouhých slov se soustředila na činy. Přinášela mu kávu tak, jak ji měl rád, silnou a bez cukru. Rychle se naučila, kde má uložený každý dokument. Všimla si, že ačkoliv se zdál být nepořádný, měl svůj vlastní systém. Také si uvědomila, že Alexandr tráví mnoho času pozorováním zahrady, aniž by cokoliv řekl. Jednoho dne se rozhodla zeptat ho, zda by nechtěl jít na chvíli ven. Odpověděl, že není žádný cirkusový kůň, aby ho vodili. Lucie netrvala na svém, jen řekla, že čerstvý vzduch někdy pomáhá, když bolí hlava. Toho odpoledne, aniž by se na ní podíval, Alexandr souhlasil. Přesun byl nepohodlný. Alexandr nesnášel pocit, že je závislý na někom při překonávání dveří. Když se jedno z kol zaseklo v rámu, silně udeřil do opěrky ruky. Lucie zůstala klidná a opatrně uvolnila kolo. V zahradě zavládlo dlouhé ticho. Bylo slyšet ptáky a vzdálený hluk aut na třídě. Lucie si sedla na nedalekou lavičku, aniž by narušovala jeho prostor. Alexandr ji sledoval koutkem oka. Nemluvila zbytečně moc. Nesnažila se z něj dostat přiznání, toho znervózňovalo. V předchozích dnech se ho některé pečovatelky ptaly na osobní otázky, snažili se, aby mluvil o svých pocitech.
Okamžitě je umlčel. S Lucií to bylo jiné. Ona tam jen byla, ale napětí nezmizelo. Jednoho odpoledne, když procházeli firemní dokumenty, které přišly kurýrem, si Lucie všimla, že se Alexandr mračí při čtení některých čísel. Bez přemýšlení se ho zeptala, zda potřebuje, aby někomu zavolala. Alexandr vybuchl. Řekl jí, ať se neplete do něčeho, čemu nerozumí, že její práce není vyjadřovat se k obchodu. Hlas se mu ozval hlasitěji, než očekával. Lucie udělala krok zpět, překvapená, ale neplakala ani se nehádala. Pouze řekla, že chtěla jen pomoci. Alexandr otočil vozík a otočil se k ní zády. Ten den se téměř všechno skončilo. K večeru zavolala Marie, aby se zeptala, jak to jde. Alexandr odpověděl, že je to jako vždycky. Když se Marie zeptala na Lucii, řekl, že uvidí, jak dlouho vydrží. Tou samou nocí Lucie málem nepřišla. Doma, když pomáhala Matějovi s úkoly a poslouchala Sofii, jak jí vypráví něco ze školy. Myslela na křik, na chladný Alexandrův pohled. Přemýšlela o tom, že si najde jinou, méně náročnou práci, ale pak otevřela obálku s první týdenní platbou a pochopila, že si nemůže dovolit vzdát se. Další den se vrátila. Alexandr byl překvapen, když ji viděl vcházet, jako by se nic nestalo. Nic neřekl, ale jeho výraz se na vteřinu změnil. Toho rána se stalo něco, co znamenalo malý pokrok. Alexandr se pokusil dosáhnout na knihu, která ležela na nízké poličce. Vozík mu nedovolil se dostatečně přiblížit, příliš se natáhl a ztratil rovnováhu. Lucie rychle zareagovala a podržela ho, než spadl. Na několik vteřin zůstali velmi blízko. Alexandr dýchal zrychleně, spíše z vzteku než z námahy. Očekával, že řekne něco jako pozor, nebo já ti to říkala, ale Lucie jen upravila vozík a podala mu knihu bez komentáře. To ticho bylo jiné, nebylo nepříjemné. Bylo to, jako by chápala, že nepotřebuje připomínání svého omezení. S postupem dní začaly mít krátké, téměř vynucené rozhovory v rámci rutiny. Alexandr se zeptal, proč žena v jejím věku dělá tak náročnou práci. Lucie odpověděla, že má 2 děti a mnoho účtů k zaplacení. Více detailů neuvedla. Na otce dětí se neptal, i když na něj myslel. Jednoho odpoledne, když čekali na fyzioterapeuta, který téměř vždy odcházel dříve, protože Alexandr rušil sezení, mu Lucie vyprávěla, že dříve pracovala jako chůva v domě, kde jí děti nedovolili ani na minutu se posadit. Alexandr poznamenal, že alespoň ty děti mohly běhat. Poprvé zněl jeho hlas spíše smutně než zlostně. Lucie nevěděla, co říct, ale zůstala po jeho boku. Fyzioterapeut dorazil a jako vždycky Alexandr řekl, že se mu nechce. Lucie opatrně zasáhla. Řekla mu, že mohou zkusit jen 10 minut. Pokud pak bude chtít přestat, udělají to. Alexandr váhal, ale souhlasil. Těch 10 minut bylo napjatých. Každý pohyb se zdál být připomínkou toho, co ztratil. Avšak po skončení nepožádal terapeuta, aby odešel dříve. Byla to malá změna, téměř neviditelná, ale skutečná. Toho večera, když se Lucie loučila, Alexandr ji zavolal, než odešla. Zeptal se jí, v kolik hodin se vrátí druhý den. Odpověděla, že v 8, jako vždycky. On přikývl, aniž by se na ní přímo podíval. Nebyla to omluva za křik ani slib, že se zlepší, ale ani to nebylo odmítnutí. Soužití bylo stále obtížné. Byly chvíle, kdy Alexandr znovu zvedl hlas a dny, kdy Lucie přicházela s těžkým srdcem, aniž by věděla, jakou jeho verzi najde. Avšak něco se pod tím napjatým povrchem začínalo hýbat. Ještě to nebyla důvěra ani přátelství. Byl to jen malý prostor, kde už nebylo všechno zlostí. A i když to ani jeden z nich neřekl, oba věděli, že ten prostor roste. Poprvé, co Lucie uviděla Valerii, bylo jednoho odpoledne, kdy v domě bylo neobvykle rušno. Alexandr strávil dopoledne kontrolou smluv a měl špatnou náladu, protože několik projektů se zpozdilo. Lucie uklízela nějaké dokumenty, když uslyšela zvuk pevných podpatků přecházejících po mramorové podlaze. Nebyla to Marie. Ten krok měl jistotu a něco víc, jako by každý úder o podlahu označoval teritorium. Valerie se objevila u dveří pracovny, aniž by zaklepala, vysoká, dobře oblečená, s rovnými vlasy perfektně upravenými a úsměvem, který nedosahoval k očím. Prohlédla si Lucii od shora dolů s výrazem, který nepotřeboval slov k pochopení. Pak obrátila pozornost k Alexandrovi a její tón se změnil na sladký, téměř přehnaný. Zeptala se ho, jak se má, zda něco potřebuje, zda zkontroloval poslední finanční výkazy.
Alexandr odpověděl krátkými frázemi. Lucie si všimla, že jeho postoj se stuhne, když je Valerie poblíž. Valerie byla manželkou Radima, švagra, který od nehody převzal mnoho rozhodnutí ve firmě. Účastnila se také schůzek, ačkoliv oficiálně neměla jasnou pozici. Říkala, že jen pomáhá, ale její přítomnost v provizorní kanceláři v domě byla neustálá. Toho dne měla pod paží tlustou složku. Přistoupila ke stolu bez dovolení a začala vysvětlovat, že je třeba podepsat naléhavé dokumenty. Alexandr vzal pero, ale než podepsal, pozorně si prohlédl některá čísla, zamračil se, zeptal se, proč některé výdaje tolik vzrostly. Valerie odpověděla rychle, s technickými vysvětleními, která zněla nacvičeně. Lucie, která uklízela nějaké papíry, si všimla, že Alexandr nebyl zcela přesvědčen. Když požádal o čas na klidnou kontrolu, Valerijin úsměv na vteřinu stuhl. Řekla, že není čas, že partneři tlačí. Alexandr nakonec položil pero na stůl a řekl, že podepíše později. Následovalo nepříjemné ticho. Valerie odvrátila pohled k Lucii a zeptala se, kdo je. Alexandr odpověděl, že je to jeho nová pečovatelka. Valerie zvedla obočí a poznamenala, že doufá, že vydrží déle než předchozí. Lucie ucítila ránu, ale zůstala pevná. Odpověděla, že je tu, aby pracovala a nic víc. Valerie se bez tepla usmála a řekla, že v tomto domě je to jednoduché. Pak se více přiblížila k Alexandrovi a tišším tónem mu připomněla, že musí důvěřovat rodině, že zaměstnanci přicházejí a odcházejí, ale krev je krev. Lucie neslyšela všechno, ale pochopila zprávu. Když Valerie odešla, zanechala ve vzduchu silný parfém a pocit kontroly. Alexandr zůstal několik minut v tichosti. Lucie se odvážila zeptat, zda chce, aby uspořádala dokumenty. Odpověděl, že ne, že je nechá tak, jak jsou. To odpoledne, když mu pomáhala přesunout se do jídelny, Alexandr poznamenal, že Valerie je od nehody vždycky u všeho. Řekl, že bez Radima a jí by se firma zhroutila, ale jeho hlas neznel vděčně, spíše unaveně. V následujících dnech se Valerie začala objevovat častěji. Přicházela bez ohlášení, prohlížela papíry, telefonovala z pracovny, jako by byla její. Někdy Luciinu přítomnost úplně ignorovala. Jindy jí dávala pokyny, které neměly nic společného s péčí o Alexandra, jako například, aby přinesla kávu na schůzky, na kterých neměla být. Lucie poslechla bez diskuse, ale začala si všímat podivných detailů. Jednou viděla Valerii, jak rychle schovala dokumenty do kabelky, když si je Alexandr vyžádal. Jindy slyšela ostrou hádku mezi Valerií a Radimem na chodbě. Mluvili o termínech, o převodech, o nutnosti, aby Alexandr některé pohyby nekontroloval. Lucie nerozuměla úplně všemu, ale tušila, že něco není v pořádku. Jednoho odpoledne měl Alexandr hovor se starým obchodním partnerem, který se ptal, proč už neodpovídá přímo na důležité e-maily. Alexandr odpověděl, že je vždy k dispozici. Když položil, podíval se do své doručené pošty a všiml si několika zpráv, které neviděl. Zavolal Radimovi, aby mu vysvětlil. Radim řekl, že je filtroval, aby mu ušetřil stres. Alexandr se nezdál být přesvědčen. Lucie tiše sledovala, ale v její mysli se začaly skládat jednotlivé dílky. Valerie nechtěla jen pomáhat, chtěla ovládat. Napětí vzrostlo, když se Valerie rozhodla vyjádřit k Alexandrově rehabilitaci. Na schůzce s fyzioterapeutem poznamenala, že možná utrácejí peníze za něco, co nepřinese výsledky. Řekla, že nejlepší je přijmout realitu a soustředit se na firmu. Alexandr zatnul pěsti. Lucie viděla, jak ho tato slova zasáhla více, než chtěl ukázat. Toho večera, když už Valerie odešla, Alexandr zůstal hodiny v tichosti. Nakonec řekl, že možná mají pravdu, že možná je zbytečné trvat na terapiích. Lucie se na něj podívala a zeptala se ho, zda je to jeho rozhodnutí nebo někoho jiného. On neodpověděl, ale otázka zůstala viset ve vzduchu. Následující dny byly napjatější. Valerie začala zpochybňovat Luciinu přítomnost. Řekla Marii, že jí nedůvěřuje, že nikdo neví, kdo doopravdy je. Dokonce naznačila, že by mohla situace zneužívat. Marie Lucii bránila, ale pochybnost byla zasetá. Jednoho rána, když Lucie organizovala digitální archiv Alexandrově počítači, našla složku s aktuálními finančními výkazy. Všimla si pohybu peněz na účty, které nepoznávala, nebyla expertka, ale částky byly vysoké. Zrovna v tu chvíli Valerie vstoupila bez zaklepání.
Při pohledu na obrazovku se jí změnil výraz. Prudce zavřela notebook a řekla Lucii, že by neměla kontrolovat věci, které se jí netýkají. Alexandr, který byl na druhé straně pracovny, scénu tiše sledoval. Poprvé okamžitě neobhajoval Valerii, jen se zeptal, co se děje. Valerie odpověděla, že pečovatelka narušuje soukromé informace. Lucie vysvětlila, že jen uspořádává soubory, jak ji o to požádal. Atmosféra se stala napjatou. Alexandr požádal, aby ten den nechali počítač na pokoji. Valerie odešla naštvaně. Když zůstali sami, Alexandr se na Lucii podíval se směsicí pochyb a zvědavosti. Zeptal se jí, co přesně viděla. Lucie na vteřinu zaváhala, ale rozhodla se být upřímná. Vyprávěla mu o převodech a o částkách, které jí připadaly divné. Alexandr mlčel a zpracovával informace. To bylo poprvé, co pohled nedůvěry, který vždy směřoval k celému světu, nebyl zaměřen na ni, ale na někoho jiného. A zatímco slunce zapadalo nad zahradou, začalo se něco měnit nejen mezi nimi, ale i v tom, jak Alexandr viděl rodinu, která o sobě říkala, že ho chrání. Od chvíle, kdy Lucie viděla ty podivné pohyby v počítači, na to nemohla přestat myslet. Nebyla účetní ani finanční expert, ale léta spravovala každou korunu ve svém domě. Věděla, kdy něco nesedí. Tu noc skoro nespala. Přemýšlela, zda udělala špatně, že promluvila. Přemýšlela, že se možná plete do něčeho, co se jí netýká. Ale také si vzpomínala na Alexandrovu tvář, když slyšel, co mu řekla. Nebyla to tvář zlosti, byla to pochybnost a to bylo nové. Druhý den dorazila do domu s pocitem, že atmosféra je napjatější. Alexandr byl v pracovně a kontroloval papíry s koncentrací, kterou neprojevil po týdny. Sotva ji viděl vstoupit, požádal ji, aby zavřela dveře. Nezvedl hlas, nebyl tam žádný sarkasmus. Jen se jí zeptal, aby mu znovu vysvětlila, co si všimla. Lucie mluvila pomalu. Řekla mu, že převody často směřovaly na stejný účet a že popisy byly velmi obecné. Provozní náklady, externí poradenství, naléhavé platby, ale částky byly vysoké a opakované. Alexandr se zamračil. Řekl, že tyto účty nebyly před nehodou obvyklé. Lucie už nic nedodala. Nechtěla vypadat, že někoho obvinuje. Zapnul počítač a požádal ji, aby mu přesně ukázala, kde to viděla. Tentokrát, když otevřel složku, ji nikdo prudce nezavřel. Alexandr začal procházet soubor po souboru. Ticho bylo tak silné, že bylo slyšet klikání myši jako kladivo. Po několika minutách zvedl telefon a zavolal Radimovi. Požádal ho, aby to odpoledne přinesl všechny podrobné finanční výkazy. Jeho hlas byl pevný, odlišný od hlasu předchozích týdnů. Lucie si této změny všimla. Bylo to, jako by se v něm něco aktivovalo. Než Radim dorazil, objevila se nejdříve Valerie. Vstoupila s tou samozřejmostí, která už byla zvykem. Řekla, že slyšela, že Alexandr chce zkontrolovat účty. Snažila se znít klidně, ale bylo na ní vidět napětí. Vysvětlila, že vše je pod kontrolou, že není nutné nedůvěřovat rodině. Alexandr na ní bez mrknutí oka zíral. Řekl jí, že kontrola čísel není nedůvěra, je to jeho právo jako majitele. Valerie sevřela rty, podívala se na Lucii, jako by věděla, odkud ta úzkost pochází. Ten pohled byl jasný. Ukazovala na ní beze slov. O několik hodin později dorazil Radim s několika složkami. Pracovna se proměnila v jakousi výslechovou místnost. Alexandr požádal, aby Lucie zůstala. Valerie se na to zamračila, ale nic neřekla. Radim začal vysvětlovat pohyby. Mluvil o dočasných investicích, o předčasných platbách, o příležitostech, které si nemohli nechat ujít, ale každé vysvětlení mělo mezery. Alexandr kladl přímé otázky, přesná data, jména dodavatelů, podepsané smlouvy. Radim váhal víc, než by měl. Lucie tiše sledovala, ale cítila, jak vzduch stěžkne. V jeden okamžik Alexandr požádal o doklady o konkrétním převodu, který se opakoval každý měsíc. Radim hledal mezi papíry a řekl, že je tam nemá, že je pošle později. Tato odpověď se Alexandrovi nelíbila. Jeho pohled se změnil. Už to nebyl pohled unaveného muže, byl to pohled někoho, kdo začínal vážně pochybovat. Když schůzka skončila, Valerie přistoupila k Lucii na chodbě. Řekla jí, že by si měla pamatovat své místo v tomto domě, že tam není, aby vnášela pochybnosti do Alexandrově hlavy. Lucie pocítila nutkání silně odpovědět, ale zdržela se. Jen řekla, že jejím jediným zájmem je dělat svou práci dobře. Valerie se k ní trochu naklonila a varovala ji,
že ve velkém biznisu nejsou věci tak jednoduché, jak se zdají. Pak odešla. Toto varování se Lucii honilo hlavou. To odpoledne Alexandr požádal o něco, co dlouho nedělal. Chtěl jít do centrály firmy. Marie byla překvapena, když slyšela jeho rozhodnutí. Snažila se ho přesvědčit, aby se tolik nenamáhal, ale on trval na svém. Lucie mu pomohla připravit se. Cesta proběhla v tichosti. Když dorazili do budovy, několik zaměstnanců se na ně dívalo. Někteří vypadali nervózně, jiní předstírali normálnost. Alexandr požádal, aby ho zavezli přímo do zasedací místnosti. Hodiny kontroloval zprávy, mluvil s účetními, požadoval přístupy, které dříve nepotřeboval, protože slepě důvěřoval Radimovi. Postupně se začaly objevovat další nesrovnalosti, nafouknuté faktury, platby za služby nově založeným firmám, smlouvy podepsané bez jeho přímého souhlasu. Každý nový údaj byl jako dílek, který potvrzoval to, co Lucie poprvé viděla téměř náhodou. Valerie dorazila do kanceláře, když už bylo pozdě. Pokusila se zasáhnout s tím, že všechno má vysvětlení, ale Alexandr už ji neposlouchal se stejnou důvěrou. Lucie stála stranou, vědoma si toho, že její role není hrát hlavní roli. Věděla však, že ten den znamenal zlom. Když se vrátili domů, Alexandr byl vyčerpaný, ale v jeho pohledu bylo něco jiného. Nebyl to jen vztek, byla to odhodlání. Požádal Lucii, aby následující den uspořádala všechny digitální soubory od začátku roku. Řekl, že chce všechno osobně zkontrolovat. Lucie přikývla. Věděla, že to bude mít následky. Toho večera, když se loučila, Alexandr ji zavolal jménem. Bylo to poprvé, co to udělal bez chladu. Poděkoval jí. Ačkoliv to sotva bylo slyšet, Lucie cítila knedlík v krku. Nebylo to vítězství, nebylo to oslava, byl to jen začátek něčeho většího. Ale uprostřed toho domu plného napětí pochopila, že už nebyla jen pečovatelka, u které nikdo nečekal, že vydrží. Stala se osobou, která otevřela dveře, které ostatní chtěli udržet zavřené. A na druhé straně těch dveří bylo mnohem víc než jen špatně umístěná čísla. Dny po návštěvě kanceláře byly těžké. Alexandr skoro nespal. Zůstával dlouho do noci, kontroloval soubory, porovnával čísla, telefonoval, co dříve bezmyšlenkovitě delegoval. Lucie si všímala, že je soustředěnější, ale také napjatější. Tlak si vybíral svou daň. Sotva ochutnal jídlo a odmítal odpočívat. Marie se ho snažila přesvědčit, aby se uklidnil, ale on byl odhodlán pochopit, co se stalo s jeho firmou, zatímco on byl uzavřen ve svém vlastním vzteku. Valerie se naopak v domě objevovala méně, ale když už, její úsměv se zdál nucenější. Atmosféra byla tíživá. Jednoho odpoledne, když Lucie organizovala dokumenty v pracovně, Alexandr začal dýchat jinak. Zpočátku to bylo mírné, jako by byl unavený. Zvedla pohled a všimla si, že jeho obličej je bledší než obvykle. Zeptala se ho, zda se cítí dobře. Odpověděl, že ano, že ho jen trochu bolí hlava. Pokusil se dál číst, ale ruka se mu začala třást. Lucie nechala, co dělala, a přiblížila se. Jeho dech se stal rychlým a nepravidelným. Alexandr si jednou rukou stiskl hruď, jako by ho něco zevnitř drtilo. Lucie pocítila v břiše úder strachu, ale nestrácela čas. Okamžitě zavolala lékaře a snažila se udržet Alexandra při vědomí. Snažil se říkat, že je v pořádku, ať nepřehání, ale pot na jeho čele říkal něco jiného. Lucie mu pomohla lehnout si na pohovku. Mírně mu zvedla nohy, jak se naučila v první pomoci, a klidně na něj mluvila, aby se nenechal unést panikou. Minuty se zdály nekonečné. Marie přiběhla, když uslyšela rozruch. Vidět bratra takhle ji na vteřinu paralyzovalo. Lékař dorazil krátce poté a rychle Alexandra prohlédl. Řekl, že to vypadá na silnou úzkostnou krizi v kombinaci s extrémní vyčerpaností, ale že ho potřebují odvést do nemocnice, aby vyloučili něco vážnějšího. Sanitka přijela se zapnutými světly, která narušila klid ulice. Když ho nakládali, Alexandr pohledem hledal Lucii, nic neřekl, ale v jeho očích se odráželo něco jiného než obvyklý hněv. Byl to skutečný strach. V nemocnici potvrdili testy, že se nejedná o vážný srdeční problém, ale o velmi vysokou úroveň stresu. Lékař byl jasný, pokud to tak bude pokračovat, mohlo by se to zkomplikovat. Doporučil mu zpomalit, lépe spát a nenést všechno sám. Alexandr tiše poslouchal. Nehádal se.
To už bylo zvláštní. Lucie zůstala v čekárně, zatímco Marie mluvila s lékařem. Myslela na své děti, na to, jaké by to bylo ztratit Radka a zůstat s tolika otázkami. Vidět Alexandra zranitelného v ní něco pohnulo. Nebyl to soucit, bylo to poznání, že za tvrdým mužem se skrývá někdo, kdo také dlouho nesl strach a hněv, aniž by to řekl nahlas. Když ho odvezli na pokoj k pozorování, Lucie pomalu vstoupila. Alexandr byl klidnější, připojený k monitorům. Podíval se na ně a tentokrát tam nebyl sarkasmus. Řekl jí, že nesnáší pocit slabosti. Lucie se přiblížila a odpověděla mu, že kdokoliv na jeho místě by byl vyčerpaný, že to není slabost, ale příliš velká zátěž najednou. Několik vteřin mlčel. Pak přiznal, že od nehody neměl skutečně čas nic zpracovat. Nejprve to byla fyzická bolest, pak vtek, pak firma. Nikdy si nedovolil zastavit se. To přiznání nebylo dlouhé ani dramatické, ale bylo upřímné. Lucie mu nekázala, jen mu řekla, že nemusí vyřešit všechno za jeden den a že požádat o pomoc ho nedělá méně schopným. Alexandr na okamžik zavřel oči. Zdálo se, že ji opravdu poslouchá. Tu noc zůstal v nemocnici. Marie musela jít domů, aby si na pár hodin odpočinula, a Lucie se nabídla, že zůstane. Nebylo to přísně součástí její práce, ale nechtěla ho nechat samotného. Nad ránem se Alexandr probudil rozrušený noční můrou. Jeho dech se opět zrychlil. Lucie bez přemýšlení vzala jeho ruku. Klidně na něj mluvila. Připomínaje mu, že je v nemocnici, že vše je pod kontrolou. Postupně se uklidnil. Hned ruku neodtáhl. Bylo to prosté gesto, ale něco to znamenalo. Druhý den ráno lékař povolil, aby se vrátil domů s podmínkou, že zpomalí tempo. Cestou už ticho nebylo nepříjemné, spíše zamyšlené. Po příjezdu Alexandr požádal, aby zrušili schůzky toho dne. Požádal Lucii, aby mu pomohla uspořádat jen to nejnutnější. Poprvé od jejího příchodu bez diskuse přijal odpočinek. Lehl si do svého pokoje a zavřel oči, zatímco Lucie upravovala polštáře, aby mu bylo pohodlněji. Než odešla, zavolal ji. Poděkoval jí, že nestratila klid. Řekl, že kdyby nereagovala rychle, možná by vše bylo horší. Lucie se jemně usmála a odpověděla, že jen udělala, co by udělal každý. Alexandr zavrtěl hlavou. Věděl, že ne každý by zůstal. Tato zdravotní krize změnila dynamiku mezi nimi. Neodstranila problémy ani napětí s Valerií, ale prolomila bariéru. Alexandr ji přestal vnímat jen jako zaměstnankyni. Začal jí důvěřovat, že když se věci vymknou kontrole, ona neuteče. A Lucie, když ho viděla zranitelného na nemocničním lůžku, pochopila, že za tvrdým chováním se skrývá muž, který příliš dlouho nesl strach a hněv, aniž by to řekl nahlas. Po krizi v nemocnici se v Alexandrovi něco změnilo. Nebyla to velká změna ze dne na den, ale spíše trhlina ve zdi, kterou stavěl 2 roky. Začal spát trochu víc, přijímat rozvrhy doporučené lékařem a zkracovat hodiny před počítačem. Lucie si všímala, že už nereagoval se stejnou zuřivostí na jakoukoliv maličkost. Byl stále náročný, ale byly chvíle, kdy se zdál být ochotnější mluvit. Jednoho odpoledne, když bylo zataženo a v domě bylo tišeji než obvykle, Alexandr požádal, aby šel na zahradu. Lucie mu opatrně pomohla a zavedla ho k velkému stromu, který poskytoval stín. Zůstali tam a poslouchali vítr, jak hýbe listím. Uplynulo několik minut, aniž by cokoliv řekli. Náhle Alexandr promluvil, aniž by se na ní podíval. Řekl, že nikdy nikomu nevyprávěl, co se skutečně stalo v noci nehody. Lucie okamžitě odpověděla, jen se posadila na lavičku a čekala. Zhluboka se nadechl a začal. Vyprávěl, že té noci nejen vypil několik skleniček, ale byl také rozrušený hádkou s Radimem. Řekl, že před večeří mluvili o velké investici, která ho nepřesvědčila. Radim trval na tom, že je to jedinečná příležitost. Alexandr se rozhodl nechat rozhovor na jindy, ale téma mu zůstalo v hlavě. Když mu Marie zavolala za jízdy, už byl naštvaný. Zvedl to spíše z impulsu než z potřeby. Když s ním mluvil, příliš pozdě uviděl světla kamionu. Řekl, že stále slyší zvuk nárazu, kdykoliv zavře oči. Jeho hlas se netřásl, ale zněl tišeji. Lucie ho poslouchala, aniž by ho přerušovala. Alexandr se přiznal, že Marii měsíce obvinoval z onoho telefonátu, ačkoliv v hloubi duše věděl, že rozhodnutí zvednout ho bylo jeho. Také řekl, že se někdy ptal, zda nehoda byla jen smůla, nebo zda něco jiného ovlivnilo.
Tato poslední věta Lucii zneklidnila. Vysvětlil, že oficiální znalecký posudek mluvil o dešti a překročení rychlosti, ale že byly detaily, které mu nikdy neseděly. Například si vzpomněl, že dny předtím si všiml, že brzdy dodávky se cítí jinak. Myslel si, že je to jeho představivost. Po nehodě byla dodávka zničená a nikdo už nic nekontroloval. Radim se postaral o všechny formality, zatímco on byl na operaci. Alexandr řekl, že v tu chvíli byl příliš zaneprázdněn pokusy pohnout prsty na nohou, aby něco zpochybňoval. Ale nyní, s nesrovnalostmi ve firmě, se tyto vzpomínky vracely s plnou silou. Lucie pocítila mrazení. Nevěděla, zda je to skutečné podezření, nebo jen mysl hledající vysvětlení. Zeptala se ho, zda o tom někdy s někým mluvil. Alexandr zavtěl hlavou. Řekl, že to zní jako paranoja, že nikdo nechtěl poslouchat teorie, když všechno vypadalo jako jednoduchá nehoda. Navíc přiznat, že pochyboval o vlastní rodině, mu připadalo nesnesitelné. Lucie se na něj pozorně podívala. Řekla mu, že zpochybňování není totéž co obviňování, že pokud jsou věci, které nesedí, je platné je zkontrolovat. Alexandr jej několik dlouhých vteřin pozoroval, pak se krátce zasmál, bez posměchu. Řekl, že je zvláštní mluvit o tom s ní, že ji sotva zná, a přesto je jediná osoba, s níž má pocit, že to může říct, aniž by na něj pohlížela jako na blázna nebo slabého. Tato poznámka zůstala viset mezi nimi. Nebyla to romantická deklarace, ale významný krok. V tu chvíli Marie vyšla na zahradu, měla v ruce mobil a ustaranou tvář. Řekla, že Valerie svolala naléhavou schůzku v kanceláři, aniž by se poradila s Alexandrem. Alexandr si je zamrafil. Řekl, že nikdo by neměl dělat důležitá rozhodnutí bez jeho souhlasu. Marie zaváhala, než promluvila. Přiznala, že už nějakou dobu cítila, že Radim a Valerie řídí firmu, jako by byla jejich, že ji mnohokrát nechávali stranou důležitých rozhovorů. Alexandr mlčel, podíval se na zahradu, pak na svou sestru, pak na Lucii. Bylo zřejmé, že se mu v mysli začaly skládat jednotlivé dílky. Toho večera, už v pracovně, Alexandr požádal Lucii, aby našla soubory pojištění dodávky z nehody. Chtěl si všechno zkontrolovat od začátku. Zatímco ona hledala ve fyzických složkách, které byly uloženy v zapomenuté zásuvce, on mluvil víc než obvykle. Přiznal, že v den nehody cítil, že brzdový pedál reagoval o vteřinu později. Řekl, že to možná byl jen strach, ale nemohl to ignorovat. Lucie našla pojišťovací spis a podala mu ho. Alexandr začal pečlivě číst každou stránku. Byly tam technické zprávy, fotografie vozidla, prohlášení. Nic se na první pohled nezdálo být neobvyklé. Chyběla však podrobná mechanická zpráva. Alexandr se zamračil. Vzpomněl si, že pojišťovna ji měla vypracovat. Hledal mezi papíry a nenašel ji. Tato absence v něm něco probudila. Nebyl to důkaz ničeho, ale chybějící dílek. Lucie si všimla, jak se jeho pohled stuhnul, ne s nekontrolovatelným vztekem, ale s odhodláním. Zeptala se ho, co hodlá dělat. Alexandr odpověděl, že nejprve potvrdí, zda tato zpráva existuje a pokud ano, proč není ve spisu. Nemluvil o obviněních ani o vinících, jen o hledání odpovědí. Než Lucie toho večera odešla, Alexandr ji ještě jednou zastavil. Řekl jí, že 2 roky žil v přesvědčení, že jeho život skončil jeho chybou, že to možná tak bylo, ale potřeboval si být jistý. Poděkoval jí, že poslouchala bez odsuzování. Lucie mu odpověděla, že někdy nejtěžší není pravda, ale odvážit se na ní podívat. Podíval se na ní v tichosti, jako by viděl něco víc než jen svou pečovatelku. A zatímco se v domě opět usídlil klid, to přiznání o nehodě přestalo být uchovávanou vzpomínkou a stalo se začátkem pochybností, které mohly všechno změnit. Ode dne, kdy Alexandr začal kontrolovat papíry od nehody, Valerie zcela změnila svůj postoj k Lucii. Už to nebyl jen ten chladný pohled nebo komentáře maskované zdvořilostí. Nyní tam bylo něco přímějšího, jasnějšího. Viděla ji jako hrozbu a Lucie to cítila pokaždé, když se potkali pohledem na chodbě. Jednoho rána, sotva dorazila do domu, si všimla, že atmosféra je zvláštní. Kuchařka se jí vyhýbala pohledu do očí a hlídač u vchodu byl vážnější než obvykle. Když vstoupila do pracovny, Alexandr tam nebyl. Místo něj tam seděla Valerie, kontrolovala nějaké dokumenty. Pomalu zvedla pohled, když se Lucie objevila ve dveřích. Požádala ji, aby zavřela. Její tón byl pevný, bez té dřívější falešné sladkosti. Řekla jí, že z kanceláře zmizely důležité papíry
a že ona je jediná nová osoba v domě. Lucie cítila, jak jí silně buší srdce. Nechápala, o čem mluví. Zeptala se, o jaké dokumenty jde. Valerie odpověděla, že to byly smlouvy související s nedávnou investicí a že je Alexandr vyžádal předchozí den. Podle ní nikdo jiný do pracovny nevstoupil. Obvinění bylo jasné, ačkoliv nepoužila slovo přímo. Lucie okamžitě popřela. Řekla, že se ničeho nedotkla, co by jí nebylo řečeno. Valerie skřížila ruce a řekla, že věci se neshodují. V tu chvíli Alexandr vstoupil do pracovny, okamžitě si všiml napětí. Zeptal se, co se děje. Valerie promluvila dříve, než Lucie stihla něco říct. Vysvětlila, že chybí dokumenty a že z důvodu odpovědnosti musí zkontrolovat, kdo k nim měl přístup. Při mluvení se podívala na Lucii. Alexandr se zamračil. Zeptal se jí, o jaké dokumenty přesně jde. Valerie zmínila smlouvy. Alexandr se na vteřinu zamyslel a pak řekl, že je sám přesunul do jiné digitální složky předchozí noc. Ticho bylo tíživé. Valerie překvapeně zamrkala, pokusila se zachovat klid a řekla, že možná došlo k nedorozumění, ale už bylo pozdě. Obvinění bylo vzneseno. Lucie pocítila směs úlevy a zlosti ne kvůli omylu, ale kvůli úmyslu. Alexandr se na Valerii podíval s výrazem, který nebyl laskavý. Řekl jí, že než na někoho ukáže, měla by si být jistá. Valerie odpověděla, že jen chrání zájmy firmy. Pak rychle opustila pracovnu. Když zůstali sami, Alexandr tiše pozoroval Lucii. Požádal ji, aby byla upřímná, že pokud se kdykoliv bude cítit nepříjemně, ať mu to řekne. Lucie se zhluboka nadechla. Přiznala, že se cítí nepříjemně, ale ne kvůli práci, ale kvůli tomu, jak se k ní Valerie chová. Řekla, že tam není proto, aby se pletla do rodinných problémů, ale ani nepřijme nespravedlivá obvinění. Alexandr pomalu přikývl. Poprvé se zdálo, že chápe, že tlak neleží jen na něm. Toho odpoledne se věci zhoršily. Valerie se vrátila s Radimem a požadovali soukromou schůzku s Alexandrem. Trvali na tom, že přítomnost Lucie vytváří rozptýlení a konflikty. Radim řekl, že od jejího příchodu je Alexandr nedůvěřivější a že to ovlivňuje stabilitu firmy. Alexandr poslouchal, aniž by ho přerušoval. Valerie zašla dál. Naznačila, že Lucie možná ovlivňuje jeho rozhodnutí. Zasévá pochybnosti tam, kde je dříve nebylo. Byla to přímá rána. Když Lucii zavolali do pracovny, věděla, že se děje něco velkého. Vstoupila s hlavou vzhůru, ačkoliv se uvnitř bála. Radim promluvil první. Řekl, že pro dobro všech by bylo nejlepší, kdyby si našla jinou práci, že firma jí může vyplatit kompenzaci, pokud odejde okamžitě. Lucie se podívala na Alexandra, ten zpočátku nic neřekl. Valerie využila ticha k posílení myšlenky. Řekla, že dům potřebuje klid, nepodezření. Lucie cítila, jak se jí svírá hrdlo, ale nehodlala plakat. Vysvětlila, že nikdy nezanedbala svou práci, že vždy byla transparentní a že pokud ji chtějí propustit, přijme to, ale ne pod falešnými obviněními. Alexandr zvedl ruku, aby zastavil diskusi. Jeho hlas byl jasný. Řekl, že rozhodnutí o tom, kdo pracuje v jeho domě, je jen jeho. Podíval se přímo na Radima a Valerii. Ujistil je, že Lucie nikam neodejde. Ticho bylo tíživé. Valerie se pokusila opáčit, ale Alexandr ji nenechal. Řekl, že pokud někdo vytváří nedůvěru, není to osoba, která jen dělá svou práci. Radim sevřel rty a vzal Valerii za paži, aby odešli z pracovny, než se hádka vystupňuje. Když se dveře zavřely, Lucie vydechla vzduch, který v sobě zadržovala. Alexandr se vyčerpaně opřel o židli. Omluvil se jí, že jí tomu vystavil. Ona zavrtěla hlavou. Řekla, že chápe, že situace je komplikovaná, ale uvnitř ní se něco změnilo. Už to nebyla jen pečovatelka, která potřebovala práci. Nyní byla uprostřed bitvy, kterou nehledala. Toho večera, když opouštěla dům, si všimla, že se jí hlídač znovu vyhýbá pohledu. Věděla, že se už šíří zvěsti. Valerie se nehodlala zastavit. A ačkoliv ji Alexandr bránil, to jen způsobovalo růst napětí. Když šla k autobusové zastávce, Lucie myslela na své děti a na to, co bylo v sázce. Věděla, že nejsnadnější by bylo odejít, ale také věděla, že kdyby teď odešla, nechala by Alexandra samotného uprostřed něčeho, co zjevně nebylo v pořádku. A poprvé od chvíle, kdy práci přijala, pochopila, že zůstat není jen ekonomická nutnost, bylo to rozhodnutí, které mohlo změnit směr všech. Po schůzce, na které Alexandr jasně řekl, že Lucie neodejde,
se dům zcela změnil. Nebylo to na první pohled viditelné, ale bylo to cítit ve vzduchu. Zaměstnanci mluvili tišeji, když kolem nich procházela. Valerie už do pracovny nevstupovala bez zaklepání, ale když už, její pohled na Lucii byl přímý, bez snahy skrývat odmítání. Alexandr se naopak zdál pevnější než kdykoliv předtím. Toho samého rána požádal, aby mu přinesli všechny smlouvy podepsané za poslední 2 roky. Chtěl je zkontrolovat jeden po druhém. Lucie uspořádala stůl jako nikdy předtím. Rozdělila dokumenty podle data, typu investice, zúčastněné firmy. Pracovali v tichosti, ale bylo to jiné ticho, než v prvních týdnech. Nyní měli společný cíl. Uprostřed této revize Alexandr našel něco, co ho zastavilo. Řadu plateb autorizovaných jeho digitálním podpisem v datech, kdy byl hospitalizován, stále pod silnými sedativy. Několikrát se podíval na obrazovku, jako by čekal, že se sama změní. Okamžitě zavolal Marii. Ta potvrdila, že v těchto datech byl sotva při vědomí. To spustilo jasnou alarmu. Lucie cítila, jak se jí svírá žaludek. Už to nebyla jen lehká pochybnost, bylo to něco vážnějšího. Alexandr požádal, aby zavolali systémové oddělení a ověřili, z jakého zařízení byly tyto autorizace provedeny. Odpověď přišla o několik hodin později. Operace byly provedeny z centrální kanceláře, ne z jeho domu ani z nemocnice. Alexandrův obličej stvrdl, nezvedl hlas, nic neudeřil. Ten klid byl znepokojivější než jakýkoliv křik. To odpoledne se Valerie opět objevila, tentokrát s vypočítavějším tónem. Řekla, že slyšela, že kontrolují digitální podpisy a že to možná byla technická chyba. Alexandr ji nechal mluvit. Když skončila, ukázal jí přesné datum a čas jedné z autorizací. Zeptal se jí přímo, kdo měl v kanceláři přístup k jeho elektronickému podpisu. Valerie zaváhala sotva vteřinu, než odpověděla, že Radim a finanční oddělení. Alexandr jí držel pohled déle než obvykle. Řekl jí, že si vyžádá nezávislý externí audit. To slovo dopadlo jako bomba. Valerie se ho snažila odradit. Řekla, že by to vyslalo negativní zprávu partnerům, že by to vyvolalo nedůvěru, ale Alexandr už nebyl ochoten ustoupit. Když Valerie odešla a zavřela dveře silněji, než bylo nutné, Lucie stála před stolem. Nevěděla, zda něco říct, nebo ne. Alexandr prolomil ticho. Řekl jí, že kdyby netrvala na kontrole souborů ten den, možná by si nikdy ničeho nevšiml. Lucie zavrtěla hlavou. Připomněla mu, že rozhodnutí vyšetřovat bylo jeho. Podíval se na ní s výrazem, který mísil respekt a něco jemnějšího. Tu noc, když organizovali poslední dokumenty, se jí Alexandr poprvé zeptal na něco osobního. Zeptal se jí, jak se vyrovnala se smrtí svého manžela. Otázka jí zaskočila. Lucie několik vteřin otálela s odpovědí. Vyprávěla mu, že zpočátku nevěděla, jak se vůbec zvednout z postele, že cítila vztek, vinu a strach všechno najednou, ale že jí každý den sledovali její děti a čekali, až bude pokračovat. To ji nutilo hýbat se, i když neměla sílu. Alexandr poslouchal, aniž by ji přerušoval. Pak řekl, že on neměl děti, které by ho takhle sledovali, že se možná proto tolik zasekl. Lucie mu odpověděla, že nejde o to mít děti, ale o to rozhodnout se postavit se sám za sebe. Ta poznámka nebyla lekcí, byla to jednoduchá pravda. Pomalu přikývl. Další den dorazila první předběžná zpráva z auditu. Potvrzovala významné nesrovnalosti v několika operacích. Některé převody byly spojeny s fiktivními firmami. Alexandr pečlivě četl každou řádku, několik minut nic neřekl. Pak požádal, aby Radima předvolali na další den. Napětí bylo cítit i u personálu domu. Marie byla nervózní, chodila sem a tam, nevěděla, jak se vyrovnat s možností, že její vlastní manžel je zapojen do něčeho nezákonného. Lucie zůstala stranou, soustředěná na svou práci, ale věděla, že je uprostřed bouře, která teprve začínala. Toho večera, když pomohla Alexandrovi přesunout se do jeho pokoje, ho zastavila, než odešla. Řekla mu, že ať se na schůzce s Radimem stane cokoliv. Chtěla, aby věděl, že jí důvěřuje, že nedovolí, aby na ní znovu ukazovali bez důkazů. Lucie cítila knedlík v krku, neodpověděla dlouhými slovy, jen řekla děkuji a odešla. Když zavřela dveře, na chvíli se opřela zády o zeď. Uvědomila si, že aniž by to hledala, stala se důležitou osobou v životě tohoto muže, který se na ní zpočátku sotva dokázal podívat bez zlosti. A teď, s auditem na stole
a hrozící rodinnou konfrontací. Důvěra, kterou jí Alexandr právě dal, nebyla jen laskavé gesto, byla to jasné prohlášení, že už v tomto boji není sám. Ráno po doručení auditorské zprávy začalo v domě těžkým tichem. Alexandr během snídaně skoro nemluvil. Měl pohled upřený na bod, který tam nebyl, jako by si v hlavě opakoval každé číslo. Lucie si všímala, že navzdory vnějšímu klidu se uvnitř odehrává bitva. Schůzka s Radimem měla být za pár hodin, ale předtím se stalo něco, co nikdo nečekal. Fyzioterapeut dorazil přesně. Jako každé úterý a čtvrtek po týdny byly tyto seance krátké a napjaté. Alexandr je rušil v polovině, nebo prostě odmítal zkoušet nová cvičení. Ale ten den to bylo jiné. Když se terapeut zeptal, zda budou pracovat obvykle, Alexandr odpověděl, že chce zkusit něco náročnějšího. Lucie překvapeně zvedla pohled. Terapeut na chvíli zaváhal a pak vysvětlil, že mohou vyzkoušet cvičení na posílení trupu a zlepšení rovnováhy. Nesliboval zázraky, ale malé pokroky, pokud bude důsledný. Alexandr bez sarkasmu přikývl. Seance začala základními pohyby. Lucie se postavila stranou, připravena pomoci, pokud by bylo potřeba. Námaha byla patrná na Alexandrově tváři. Každé opakování ho stálo. Pot se objevil na jeho čele, ale nepožádal o zastavení. V jednu chvíli terapeut navrhl zkusit se na několik vteřin opřít o speciální rovnoběžné tyče, které byly nainstalovány před týdny a téměř se nepoužívaly. Alexandr se na tyče podíval, jako by to byla osobní výzva. Lucie pocítila knedlík v břiše. Věděla, že ten pokus může skončit frustrací. S pomocí terapeuta a její pomoci se Alexandr postavil do pozice. Ruce pevně stiskly tyče. Terapeut počítal do 3 a s podporou Alexandr mírně zvedl váhu svého těla. Nestál úplně, ale ani neseděl úplně. Byla to jen vteřina, pak další. Ruce se mu třásly. Lucie viděla v jeho očích něco, co neviděla od doby, co přišla do tohoto domu. Odhodlání bez zlosti. Když se znovu posadil, dýchal zrychleně. Neusmál se, ale ani neproklínal pokus. Požádal o opakování. Pokusili se o to ještě několikrát. Nedokázal se dlouho držet, ale každý pokus byl malým pokrokem. Po skončení seance terapeut řekl, že pokud takto budou pokračovat, mohou pracovat s intenzivnějším programem. Alexandr přikývl vyčerpaný, ale soustředěný. Toto rozhodnutí nebylo náhodné. Lucie to věděla. Kontrola firmy, pochybnosti o nehodě, možná zrada někoho blízkého, to vše v něm něco hýbalo. Bylo to, jako by získat zpět kontrolu nad svým životem nebylo jen o penězích nebo dokumentech, ale také o jeho vlastním těle. Po terapii Alexandr požádal o několik minut o samotě s Lucií. Řekl jí, že po 2 roky byl přesvědčen, že pokus o opětovné chození je ztráta času, že se raději zaměří na firmu, protože tam alespoň cítil, že může něco vyhrát. Ale teď chápal, že pokud má čelit tomu, co objevuje, potřebuje být silný ve všech ohledech. Lucie ho pozorně poslouchala. Neřekla mu, že všechno bude snadné, jen odpověděla, že i malé pokroky se počítají. Později dorazil Radim na schůzku. Napětí bylo zřejmé od chvíle, kdy překročil práh. Alexandr ho přijal v pracovně s auditorskou zprávou na stole. Lucie zůstala poblíž, organizovala papíry, ale nezasahovala. Rozhovor začal formálně, ale brzy se stal přímým. Alexandr ukázal nesrovnalosti, digitální podpisy, fiktivní firmy. Radim se snažil vysvětlit každý bod, ale jeho odpovědi už nebyly tak jisté jako dříve. Když Alexandr zmínil možnost formálního oznámení, pokud nebude jasné vysvětlení, Radim poprvé ztratil klid. Řekl, že vše udělal s myšlenkou chránit firmu, zatímco on byl indisponován. Toto slovo v Alexandrovi něco zažehlo. Indisponován. Ticho, které následovalo, bylo tíživé. Alexandr mu řekl, že být na invalidním vozíku neznamená být mimo hru, že mu nikdy nedal svolení používat jeho podpis bez přímého souhlasu. Radim se mu vyhnul pohledu. Schůzka skončila bez jasného řešení, ale s pevným varováním. Alexandr požadoval plný přístup ke všem účtům a oznámil, že audit bude pokračovat až do konce. Když Radim odešel, v domě zavládlo nepříjemné ticho. Marie byla zdrcená. Nechtěla věřit, že by její manžel mohl překročit tuto hranici. Lucie ze svého místa chápala, že konflikt teprve začíná. Toho odpoledne, navzdory všem očekáváním, Alexandr požádal o zopakování některých ranních cvičení, i když bez terapeuta. Lucie mu pomohla postavit se před tyče.
Tentokrát se mu podařilo vydržet o vteřinu déle než předtím. Bylo to minimální, téměř neznatelné pro někoho, kdo by se díval z dálky, ale pro něj to znamenalo něco obrovského. Když se znovu posadil, dech se mu třásl. Lucie se k němu sklonila, aby se ujistila, že je v pořádku. Jejich pohledy se setkaly ve stejné výšce. Nebyla žádná velká slova, jen sdílená jistota. Začínal opravdu bojovat nejen proti zradě, která ho obklopovala, ale také proti představě, že jeho život skončil té deštivé noci. A zatímco slunce začínalo zapadat za okny domu, Alexandr už nevypadal jako muž, který čekal, že se vše vyřeší samo. Nyní byl odhodlán získat zpět to, co mu, jak cítil, bylo krok za krokem odebráno. I když každý krok stále závisel na tyčích a síle, která se sotva začínala vracet. Změna v Alexandrovi nebyla patrná jen ve firmě nebo v terapii, začala se projevovat i v drobných detailech, které dříve neexistovaly. Jednoho odpoledne, když Lucie organizovala svůj odchod domů, zavolala jí sousedka, která se starala o Matěje a Sofii. Řekla jí, že má rodinnou nouzovou situaci a že se nemůže postarat o děti tu noc. Lucie cítila, jak se jí svět hýbe pod nohama. Neměla koho jiného zavolat. Několik vteřin váhala, než zaklepala na dveře pracovny. Alexandr zvedl pohled, když vstoupila. Okamžitě si všiml, že něco není v pořádku. Lucie rychle, téměř s rozpaky, vysvětlila situaci. Řekla, že pokud to bude nutné, odejde okamžitě, ale že možná bude muset další den najít trvalejší řešení. Alexandr ji tiše poslouchal. Pak udělal něco, co ji nechalo beze slov. Řekl jí, že může děti přivést ten samý den odpoledne domů. Lucie překvapeně otevřela oči. Snažila se říct, že nechce obtěžovat, že není profesionální míchat věci dohromady, ale Alexandr trval na svém. Řekl, že dům je dostatečně velký a že mu to nevadí. Ve skutečnosti už nějakou dobu pozoroval, že vždycky utíká, aniž by se ohlédla, jako by její život byl neustálý závod. Toho večera Matěj a Sofie překročili bránu domu se směsicí strachu a zvědavosti. 9letý Matěj se snažil vypadat statečně. 6letá Sofie se pevně držela matčiny ruky. Alexandr je přivítal v obývacím pokoji. Seděl na invalidním vozíku s rovnějším držením těla než obvykle. Lucie byla napjatá, připravená na jakýkoliv nepříjemný komentář, ale ten nepřišel. Alexandr se zeptal na jejich jména a ukázal jim na obrovskou zahradu za domem. Řekl jim, že si tam mohou hrát, pokud nebudou běhat blízko bazénu bez dospělého. Matěj se na prostor podíval, jako by to byl soukromý park. Sofie se konečně pustila a běžela na trávník. Dětský smích naplnil dům způsobem, který už dlouho nebyl slyšet. Alexandr je pozoroval z terasy. Zpočátku se zdál být nepohodlný, jako by nevěděl kam s rukama. Ale když se Matěj přiblížil s míčem a zeptal se ho, zda umí hrát fotbal, něco se v jeho výrazu změnilo. Alexandr se krátce zasmál a řekl, že dříve hrál docela špatně. Matěj trval na tom, že může být sedící brankář. Lucie zadržela dech, obávala se, že se Alexandr urazí, ale on souhlasil. Postavili se před malou provizorní branku z květináčů. Matěj kopal jemně a Alexandr se snažil míč zastavit rukama. Nebyla to perfektní hra, ale byla skutečná. Sofie se později připojila a slavila každý gól, jako by to bylo finále. Lucie to sledovala z dálky se směsicí úlevy a něčeho hlubšího, co nevěděla, jak pojmenovat. Ta scéna se nezdála být součástí původního plánu nikoho. Později, když děti večeřely v kuchyni, Alexandr se zeptal Lucie na jejího manžela. Na vteřinu zaváhala, ale rozhodla se odpovědět. Vyprávěla mu, že Radek byl mechanik, že vždy snil o otevření vlastní dílny. Nehoda, která ho zabila, byla rychlá, srážka na vedlejší silnici. Alexandr pozorně poslouchal. Nepokládal neuvážené otázky, jen řekl, že chápe, co to znamená, když se život změní v jedné vteřině. Tato věta zůstala viset mezi nimi, plná různých, ale stejně bolestných zkušeností. Když přišel čas spát, Lucie přemýšlela o návratu domů, ale Alexandr nabídl, že zůstanou v jednom z hostinských pokojů. Řekl, že je pozdě a že nechce, aby cestovali v noci. Lucie vděčně souhlasila. Tu noc, poté co děti usnuly, Lucie vyšla na chodbu a našla Alexandra, jak se dívá na temnou zahradu. Přistoupila k němu a poděkovala mu, že jim dovolil zůstat. On odpověděl, že dům se s novými hlasy cítí jinak, živěji. Přiznal,
že zapomněl, jak zní dětský smích. Lucie se na něj v tichosti podívala. Nebylo to dramatické přiznání, ale upřímné. Další den ráno Matěj sešel dolů a našel Alexandra v pracovně. Beze strachu se ho začal ptát na firmu, na to, jak se staví velké budovy. Alexandr trpělivě odpovídal, vysvětloval mu jednoduché věci a kreslil na papír. Lucie zpoza dveří pozorovala tuto scénu, kterou by si před týdny nikdy nepředstavila. Alexandr byl nejen otevřenější k ní, ale také ke světu, který s sebou přinesla. Toto soužití se začalo opakovat některé dny, nevždy, ale dostatečně často, aby se stalo přirozeným. Děti ho přestali vnímat jako vážného pána na invalidním vozíku a začali ho vidět jako někoho, kdo umí vyprávět příběhy, i když krátké. Alexandr začal upravovat svůj rozvrh tak, aby se občas šodoval s odchodem ze školy a ptal se jich, jak se jim dařilo. Nebyla to přehnaná změna. Stále měl chvíle napětí. Stále se potýkal s auditem a s konfrontací s Radimem. Ale uprostřed toho všeho, přítomnost Matěje a Sofie otevřela prostor, který dříve neexistoval. A Lucie si toho všímala nejen proto, že se trochu víc usmíval, ale proto, že si aniž by si to uvědomil, začal mluvit o budoucnosti. Jednoho dne zmínil, že pokud se mu podaří stabilizovat firmu, chce investovat do projektů, které pomohou pracujícím rodinám. Matěj poslouchal a řekl, že chce být inženýrem. Alexandr odpověděl, že pak bude muset hodně studovat. Tato jednoduchá konverzace jasně ukázala něco, co nikdo z dospělých neřekl nahlas. Alexandr už nemluvil jako muž smířený s tím, že zůstane uvězněn. Mluvil jako někdo, kdo si začínal představovat život za nehodou. A na tomto novém obraze už Luciina rodina nebyla dočasnou návštěvou, byla součástí scény. Přítomnost Matěje a Sofie v domě začala být častější a to se Valerii vůbec nelíbilo. Ačkoliv se to snažila skrývat, když se potkali v obývacím pokoji nebo na zahradě, její nepohodlí bylo zjevné. Jednoho odpoledne dorazila bez ohlášení, zrovna když Alexandr podstupoval intenzivní terapii. Už týdny zvyšoval úroveň cvičení. Už to nebyly jen krátké pokusy na tyčích. Teď pracoval na posilování nohou se speciální oporou a náročnějšími cvičeními na rovnováhu. Ten den byl soustředěný, potil se, skřípal zuby, aby se udržel o několik vteřin déle než obvykle. Lucie stála stranou, pozorná k každému pohybu, připravená ho podržet, pokud by ztratil stabilitu. Fyzioterapeut počítal nahlas 3 vteřiny, 4, 5. Byl to jeho nejlepší pokus do té doby. Když se vyčerpaný, ale spokojený posadil, Valerie pomalu zatleskala u dveří. Nebyl to upřímný potlesk, byl to maskovaný posměch. Řekla, že je obdivuhodné tolik úsilí, ale že možná příliš tlačí na něco, co lékaři už považovali za málo pravděpodobné. Komentář dopadl těžce. Alexandr se na ní chladně podíval. Požádal ji, aby nepřerušovala seanci. Valerie se usmála a řekla, že se jen stará o jeho zdraví. Pak si vyžádala soukromý rozhovor s ním. Lucie měla špatné tušení. O pár minut později se Valerijin hlas ozýval z pracovny hlasitěji než obvykle. Všechna slova nebylo slyšet, ale tón ano. Mluvila o rizicích, o stabilitě, o zodpovědných rozhodnutích. Když odešla, prošla kolem Lucie, aniž by se na ní podívala, ale zamumlala, že hrát si na dokonalou rodinu nezmění realitu. Ta věta se jí vryla do paměti. Druhý den se stalo něco, co spustilo všechny alarmy. Fyzioterapeut zavolal, aby zrušil seanci. Řekl, že obdržel přímé pokyny k dočasnému pozastavení léčby do odvolání na základě lékařského doporučení. Alexandr byl zmatený. Neobdržel žádné nové doporučení. Okamžitě zavolal lékaře. Lékař popřel, že by takový příkaz dal. Kdo to tedy udělal? Odpověď přišla sama, když terapeut zmínil, že hovor přišel z kanceláře firmy, podepsaný s administrativním povolením. Alexandr cítil, jak mu vře krev. Tentokrát nekřičel ne. Jeho hlas zněl pevně, když požádal, aby mu dali číslo, ze kterého volali. Byla to ta samá kancelář, kde pracoval Radim a kde Valerie trávila většinu dne. Lucie byla přítomna, když telefonoval. Radim odpověděl se zdánlivým překvapením. Řekl, že se jen obávali stresu, který Alexandr nedávno zažil, že si mysleli, že zpomalení by bylo nejlepší. Alexandr jasně řekl, že nikdo nemá právo za něj rozhodovat o lékařských záležitostech. Zavěsil, aniž by se rozloučil. Dům se opět naplnil napětím. Toho samého odpoledne se Valerie znovu objevila.
tentokrát bez úsměvu. Alexandr jí nedal příležitost zahájit rozhovor. Zeptal se jí přímo, zda dala příkaz zrušit terapii. Odpověděla, že ano, že to udělala s ohledem na jeho blaho. Řekla, že ho vidí posedlého chůzí, když by měl přijmout svou realitu. Tato věta byla spouštěčem. Alexandr jí odpověděl, že jeho realita se nikoho jiného netýká, že rozhodnout se to zkusit nebo ne je jeho právo. Valerie už bez masek vyložila, co si skutečně myslí. Řekla, že pokud se příliš uzdraví, mnoho rozhodnutí se znovu změní, že firma potřebuje stabilitu, neemocionální impulzy. Toto přiznání bylo jasnější, než možná zamýšlela. Lucie, která poslouchala z pootevřených dveří, cítila, že vše zapadá. Nešlo jen o peníze, šlo o kontrolu. Pokud by Alexandr získal fyzickou a duševní sílu, moc by se plně vrátila do jeho rukou. Valerie se snažila svá slova zmírnit, ale už bylo pozdě. Alexandr ji požádal, aby odešla a dal jasně najevo, že jakýkoliv zásah do jeho léčby bez jeho svolení bude mít právní následky. Když Valerie odešla, v domě zavládlo tíživé ticho. Alexandr dýchal zrychleně, tentokrát ne fyzickou námahou, ale otevřenou zradou. Lucie pomalu vstoupila do pracovny. Zpočátku nic neřekla, jen přistoupila a položila mu ruku na opěradlo vozíku. Alexandr promluvil první. Řekl, že teď chápe, že nejen manipulovali s účty, ale také se ho snažili udržet slabého. To slovo zůstalo viset, slabý, nejen fyzicky, ale i v rozhodování. Lucie mu připomněla, že navzdory všemu postupuje, že mu to nikdo nemůže vzít. Tou samou nocí Alexandr učinil pevné rozhodnutí. Okamžitě změnil lékařský tým za jeden, který si vybral přímo on, bez prostředníků. Také požádal, aby byl audit rozšířen o jakékoliv pohyby související s osobními rozhodnutími učiněnými jeho jménem. Marie byla zdrcená, lapená mezi svým manželem a bratrem, ale už nebylo místo pro pochybnosti. Další den se terapie obnovila s větší intenzitou. Alexandr pracoval s odhodláním hraničícím s pozedlostí, ale tentokrát to nebylo z pýchy, bylo to pro získání něčeho, co mu chtěli vzít. Lucie stála po jeho boku při každém pokusu. Když se mu podařilo vydržet stát celých 8 sekund s oporou, emoce byly tiché, ale skutečné. Nebyl tam žádný křik ani přehnaný potlesk. Jen pohled mezi nimi, který říkal, že navzdory všemu, co se proti nim snažili udělat, postupují. A zatímco Valerie sledovala z dálky a chápala, že její plán zastavit to uzdravení selhal, bitva přestala být diskrétní. Nyní byla otevřená a nikdo z ní nevyjde nedotčený. Poté, co Alexandr čelil Valerii za pokus o zrušení jeho terapie, napětí přestalo být skryté. Nyní bylo vše přímé. Pohledy, ticha, schůzky ve firmě. Už nešlo jen o podezření, ale o jasné mocenské tahy. A uprostřed toho všeho si Lucie začala všímat detailů, které dříve unikly pozornosti. Jednoho odpoledne, když pomáhala Alexandrovi uspořádat staré fyzické soubory, které přivezli z centrální kanceláře, našla malou krabici, která nebyla označena jako ostatní. Alexandr ji požádal, aby ji otevřela. Uvnitř byly kopie smluv, pojistné zprávy a některé osobní dokumenty související s nehodou. Mezi nimi obálka, která vypadala, že byla otevřena a znovu zalepena průhlednou páskou. Alexandr se zamračil. Nevzpomínal si, že by tuto obálku někdy viděl. Lucie ji opatrně otevřela. Uvnitř byla kopie předběžné zprávy pojišťovny o dodávce. Nebyla to konečná zpráva, kterou už zkontrolovali, ale dřívější, techničtější. Alexandr ji začal tiše číst. Jak postupoval, jeho výraz se změnil. V té zprávě se uvádělo, že brzdový systém vykazoval hydraulickou poruchu před nárazem. Netvrdila, že to byla přímá příčina, ale poukazovala na to, že by se mělo vyšetřit, zda nedávná údržba byla adekvátní. Alexandr pomalu zvedl pohled. Vzpomněl si, že týdny před nehodou mu Radim doporučil vzít dodávku do nové dílny, o které říkal, že má nižší ceny, protože patřila jeho známému. On bez většího přemýšlení souhlasil. Nikdy už to nespochybnil. Lucie cítila, jak vzduch v místnosti stěžkl. Zeptala se ho, zda se tento detail objevil v konečné zprávě. Alexandr zavtěl hlavou. V oficiálním dokumentu, který byl předán pojišťovně, byly zmíněny pouze povětrnostní podmínky a možná překročená rychlost. Nic o mechanických závadách. To znamenalo, že někdo měl přístup k předběžné zprávě a rozhodl, že tato část se nedostane do uzavření případu. Otázka už nebyla jen finanční, byla mnohem hlubší. Alexandr požádal, aby okamžitě zavolali pojišťovně a potvrdili,
zda byl tento dokument v té době kompletně předán. Odpověď byla jasná. Předběžná zpráva byla odeslána právnímu zástupci jmenovanému rodinou, zatímco on byl hospitalizován. Tím zástupcem byl Radim. Ticho, které následovalo, bylo dlouhé. Ještě to nebylo přímé obvinění, ale dílky skládačky do sebe zapadaly znepokojivým způsobem. Toho samého odpoledne se Lucie rozhodla udělat něco, o čem už dny přemýšlela. Věděla, že Valerie jí nedůvěřuje a že ji vnímá jako překážku. Takže místo, aby se jí vyhýbala, rozhodla se jí čelit přímo, ale klidně. Následující den ji našla v kanceláři firmy, jak prochází papíry s sekretářkou. Lucie požádala o soukromý rozhovor. Valerie překvapená iniciativou souhlasila. V zavřené kanceláři atmosféra okamžitě zoustla. Lucie nezvedla hlas ani neobvinovala. Jen se zeptala, proč se snažila zastavit Alexandrovu terapii a proč existují administrativní rozhodnutí, učiněná bez jeho skutečného souhlasu. Valerie se na ní chladně podívala. Řekla, že se jí to netýká, ale Lucie neustoupila. Vyprávěla jí o předběžné zprávě o nehodě, o poruše brzd, o tom, jak tento detail zmizel z konečné zprávy. Poprvé Valerie na vteřinu ztratila kontrolu nad svým výrazem, bylo to minimální, ale dostatečné. Pak se pokusila vzpamatovat. Řekla, že hledá problémy tam, kde nejsou, že nehoda je nehoda. Ale Lucie tam nebyla, aby diskutovala o teoriích, chtěla jen vidět její reakci a viděla ji. Když opustila kancelář, věděla, že se dotkla citlivého bodu. Toho večera ji Alexandr pozorně poslouchal, když mu vyprávěla o rozhovoru. Nebyl překvapen, spíše se zdálo, že to potvrzuje něco, co už tušil. Řekl, že pokud byla údržba vozidla manipulována a zpráva změněna, to mění všechno, nejen kvůli penězům nebo moci, ale kvůli úmyslu, který zatím stál. Marie byla zavolána na schůzku. Zpočátku odmítala uvěřit, že by Radim mohl skrýt informace související s nehodou svého vlastního švagra. Ale když Alexandr ukázal předběžnou zprávu a vysvětlil rozdíl oproti konečnému dokumentu, její tvář se skřivila. Vzpomněla si, že to byl Radim, kdo trval na vyřízení všech formalit, zatímco Alexandr byl na operaci. Řekla, že v té době mu slepě důvěřovala. Nyní se tato důvěra zdála křehká. Noc skončila jasným rozhodnutím. Alexandr najme nezávislého znalce, který celý případ nehody prozkoumá od začátku. Také rozšíří finanční audit tak, aby zahrnoval jakýkoliv vztah mezi zúčastněnými fiktivními firmami a dílnou, která provedla údržbu vozidla. Lucie vše sledovala ze svého místa, vědoma si toho, že to, co začalo jako práce na zaplacení účtů, se stalo centrem pravdy, která byla 2 roky pohřbena. Než se toho večera rozloučila, Alexandr ji zavolal jménem s jinou pevností. Řekl jí, že pokud se potvrdí to, co tušili, jeho život se nezměnil jen kvůli chybě nebo dešti té noci, změnil se, protože někdo rozhodl, že to tak bude. Tato myšlenka byla tvrdá, ale také v něm zažehla novou sílu. Už nehledal jen zpět peníze nebo možnost znovu chodit. Hledal úplnou pravdu a zatímco ticho znovu naplnilo dům, pocit byl jasný. Odhalení, které odkrývali, nejen že otřese firmou, ale rozbije rodinu na kusy. Vyšetřování nehody a financí pokračovalo, ale toho rána se mělo stát něco jiného. Nemělo to nic společného s dokumenty ani s napjatými schůzkami. Mělo to co dočinění s Alexandrovým tělem a se slibem, který si v tichosti dal. Nový lékařský tým upravil terapii. Nyní se pracovalo nejen na síle, ale také na koordinaci a malých impulsech v nohách, které se dříve zdály nemožné. Lucie byla po jeho boku jako vždy, ale ten den si všímala něčeho jiného v jeho pohledu. Nebylo to jen odhodlání, byla to směs strachu a naděje, kterou dříve neviděla. Terapeut vysvětlil, že zkusí něco náročnějšího. Nesliboval, že bude chodit, ale že se pokusí udržet se s menší oporou. Postavili rovnoběžné tyče a upravili opory na kolena. Alexandr se zhluboka nadechl. Matěj a Sofie byli v zahradě s Marií, ale nevěděli, co se děje uvnitř. Lucie zaujala pozici stranou, připravena ho podržet, pokud by selhal. Začalo se počítat. 1, 2. Alexandr se odrazil pažemi, ale tentokrát impuls nebyl jen z paží. Jeho nohy reagovaly sotva, jako by se probouzely z dlouhého spánku. Zvedl se, neúplně pevně, ale vzpřímeněji než kdykoliv předtím. Terapeut upravil oporu, aniž by ho pustil. Alexandr se třásl. Námaha byla patrná na každém svalu. Lucie cítila, jak jí buší srdce v hrudi. 3 vteřiny. 4.
5. Tentokrát se okamžitě nezhroutil. Udržel se. Jeho nohy se dotýkaly země s opravdovým tlakem. 8 vteřin. 10. Terapeut řekl, ať zkusí udělat malý krok s pomocí. Alexandr zaváhal, na okamžik zavřel oči a pak pohnul pravou nohou sotva o pár centimetrů dopředu. Bylo to minimální, ale byl to jasný pohyb. Terapeut mu podpíral váhu, zatímco levá noha se ho snažila následovat. Nebyl to čistý ani elegantní krok, ale byl to krok. Když se znovu posadil, ticho naplnilo místnost. Lucie měla lesklé oči, ale neplakala. Alexandr dýchal, jako by uběhl maraton. Okamžitě se neusmál. Podíval se na své nohy, jako by nebyly jeho. Pak zvedl pohled k Lucii. Nic neřekl, ale v jeho výrazu bylo něco, co tam nikdy předtím nebylo. Skutečná naděje. Ne iluze, ne povzbudivá fráze, ale něco konkrétního. Terapeut vysvětlil, že tento pokrok je výsledkem týdnů neustálé práce, že to neznamená okamžité úplné uzdravení, ale že tělo reaguje více, než se očekávalo. Alexandr přikývl, neschopný moc mluvit. Když seance skončila, požádal o několik minut o samotě s Lucií. Ona se přiblížila, aniž by cokoliv řekla. On prolomil ticho. Nejprve řekl, že po 2 roky byl přesvědčen, že už nikdy nebude cítit zem pod nohama, že každý neúspěšný pokus ho víc a víc pohřbívá. Ale ten malý krok něco změnil uvnitř, nejen fyzicky. Bylo to, jako by se celý jeho život zastavil v okamžiku nárazu. A teď, poprvé, se něco pohnulo. Lucie mu odpověděla, že ten krok je jeho, že mu ho nikdo nedal. On zavrtěl hlavou. Řekl, že kdyby ona netrvala na pokračování terapie, když ji všichni chtěli zastavit, možná by tam nebyl. Toho odpoledne, když Matěj vběhl do pracovny, aby se zeptal, zda si mohou chvíli hrát, Alexandr ho zavolal, požádal ho, aby se přiblížil. S minimální pomocí se mu podařilo znovu postavit před svého nevlastního syna, ale stále bližšího. Matěj překvapeně otevřel oči. Sofie stuhla a dívala se. Alexandr udělal další krátký krok, podepřený, ale viditelný. Děti plně nechápali význam okamžiku, ale věděli, že je to důležité. Matěj se usmál, jako by viděl neuvěřitelný trik. Sofie bez přemýšlení zatleskala. Lucie si přiložila ruku k hrudi. Tato scéna nebyla plánovaná. Nebyla to ceremonie ani veřejné oznámení. Bylo to něco jednoduchého a obrovského zároveň. Později Marie dorazila a viděla bratra na několik vteřin stát. Přikryla si obličej rukama. Během několika vteřin přešla od neuvěřitelnosti k hrdosti, ale ne všechno bylo oslavou. Zatímco se v domě odehrával tento pokrok, ve firmě napětí stále rostlo. Radim přijal zprávu o Alexandrově fyzickém pokroku s gestem, které se snažil skrýt. Valerie naopak svou nepohodlí neskrývala. Věděla, že každý krok, který Alexandr udělal, ho nepřiblížil jen k chůzi, ale také k získání plné kontroly. Tu noc, když se v domě opět uklidnilo, Alexandr požádal, aby ho odvezli do zahrady. Chtěl cítit vzduch. Lucie ho doprovodila. Zastavili se před velkým stromem, kde před týdny přiznal své pochybnosti o nehodě. Tentokrát byla atmosféra jiná. Alexandr se podíval na zem a řekl, že ten malý krok je jen začátek, že je před ním ještě mnoho, čemu je třeba čelit. Audit, znalecký posudek nehody, možná zrada. Ale už se necítil nehybný. Lucie ho v tichosti pozorovala. On otočil svůj vozík mírně k ní a řekl něco, co změnilo atmosféru mezi nimi. Řekl, že nechce jen získat zpět svou firmu nebo svou schopnost chodit, chtěl získat zpět možnost jiného života. A když to řekl, neotrhl od ní pohled. Nebyla to otevřená deklarace, nebyly tam sliby ani velká slova, ale bylo jasné, že ten krok nebyl jen fyzický. Byl to začátek něčeho, co přesahovalo jakoukoliv zprávu nebo konfrontaci. A zatímco noc spadala na zahradu, pocit byl zřejmý. V Alexandrovi se něco probudilo, co nikdo nemohl tak snadno zastavit. Alexandrův pokrok v postavení na nohy změnil atmosféru v domě, ale také urychlil vše, co ve firmě čekalo. Už nebylo místo pro zpoždění. Nezávislý znalec najatý k revizi nehody předložil svou první formální zprávu ten samý týden. Alexandr požádal, aby se schůzka konala ve velkém obývacím pokoji domu, ne v kanceláři. Chtěl, aby byli přítomni Marie, Radim a Valerie. Také požádal, aby tam byla Lucie, i když se přímo neúčastnila. Když se všichni usadili, znalec začal jasně mluvit. Vysvětlil, že zkontrolovali záznamy dílny,
kde byla provedena údržba týdny před nehodou. Tato dílna byla spojena s nově založenou firmou, jejíž partneři se nepřímo jevili jako propojení s finanční společností související s pohyby zjištěnými při auditu. Alexandr neodtrhl pohled od zprávy. Znalec pokračoval. Potvrdil, že brzdový systém vykazoval manipulaci s hydraulickým ventilem, což mohlo způsobit zpožděnou reakci v deštivých podmínkách. Nebylo to přirozené opotřebení, byla to technická změna. Ticho stěžklo. Marie si přiložila ruku k ústům. Radim se pokusil zasáhnout s tím, že to nedokazuje úmysl, že mechanické chyby se mohou stát, ale znalec byl jasný. Manipulace nebyla náhodná, vyžadovala přímý zásah. Alexandr cítil, jak se svět v té místnosti stlačí. 2 roky věřil, že všechno byla kombinace smůly a neuvážených rozhodnutí. Teď byla možnost jiná. Zpráva také poukázala na to, že platba dílně byla provedena z firemního účtu autorizovaného Radimem pod pojmem firemní údržby. Tento detail uzavřel kruh s finančním auditem. Nebyl to jen odklon finančních prostředků, byla to síť rozhodnutí, která prospívala fiktivním firmám a zároveň oslabovala pozici Alexandra. Valerie prolomila ticho jako první. Řekla, že je to vážné obvinění bez důkazů, že Radim věděl, co dílna dělá. Alexandr se na ní bez mrknutí oka podíval. Zeptal se jí, kdo tuto dílnu doporučil. Valerie odpověděla, že to byl Radim. Napětí se stalo viditelným. Marie se pomalu otočila k manželovi. Radim se začal potit. Snažil se bránit tím, že jen chtěl ušetřit náklady a že o žádné manipulaci nic nevěděl, ale zpráva ukázala, že dílna obdržela další platby po nehodě, dokonce i poté, co byla dodávka zničena. To nemělo logické vysvětlení. Alexandr promluvil s klidem, který děsil víc než jakýkoliv křik. Řekl, že po 2 roky žil v domnění, že to byla jeho chyba, že nesl vinu, vztek a frustraci. Myslel si, že si sám zničil život. Podíval se Radimovi přímo do očí a zeptal se, zda může tvrdit, že všechno byla náhoda. Radim se vyhýbal pohledu. Marie začala tiše plakat. Valerie vstala a řekla, že před pokračováním potřebují právníka. Alexandr odpověděl, že už ho má. Toto setkání nebylo o debatě, bylo o vyslechnutí faktů. Advokát vysvětlil, že s finančními informacemi a technickou zprávou existuje dostatečný základ pro zahájení žaloby za podvod a za škody. Zmínil také možnost trestní odpovědnosti, pokud by se prokázal úmysl způsobit nehodu. Slovo úmysl dopadlo jako suchá rána. Radim poprvé zvedl hlas. Řekl, že nikdy nechtěl, aby Alexandr zůstal paralyzován, že chtěl jen mít větší kontrolu nad firmou, protože věřil, že ji už nebude moci řídit. Toto přiznání stačilo k rozptýlení jakékoliv pochybnosti. Nepřiznal, že by nehodu přímo plánoval, ale uznal, že věděl o manipulaci s údržbou a nic neudělal, aby jí zabránil. Marie se na něj podívala, jako by ho nepoznávala. Valerie se pokusila zasáhnout, ale její obhajoba zněla prázdně. Alexandr nekřičel, nevstal prudce, zůstal sedět, ale jeho postoj byl pevný. Řekl, že zrada nebyla jen firemní, byla osobní, rodinná. Advokát si poznamenal každé slovo. Schůzka skončila jasným rozhodnutím. Radim bude okamžitě zbaven všech funkcí a bude čelit odpovídajícímu právnímu procesu. Valerie, ačkoliv nebyly přímé důkazy o její účasti na nehodě, zůstane pod vyšetřováním pro svou roli ve financích a v lékařských rozhodnutích učiněných bez povolení. Když odešli, v domě zavládl těžký klid. Marie zůstala sedět a nevěděla, jak zpracovat to, co právě slyšela. Alexandr se na ní podíval s bolestí, ale bez zášti vůči ní. Věděl, že je také obětí situace. Lucie zůstala po celou dobu v pozadí, ale chápala, že je svědkem okamžiku, kdy pravda vyšla zcela najevo. Později, když zůstali sami v pracovně, Alexandr promluvil tichým, ale jasným hlasem. Řekl, že nejtěžší nebyla finanční zrada ani mechanická manipulace. Nejtěžší bylo přijmout, že někdo blízký ho raději viděl slabého, aby převzal kontrolu. Lucie se pomalu přiblížila. Nemusela moc říkat. On pokračoval. Řekl, že ten malý krok, který udělal před několika dny, už nebyl jen symbolem fyzického uzdravení. Byl to signál, že není u konce, že ačkoliv se ho snažili zastavit, stále je tam. Tu noc, poprvé po dlouhé době, Alexandr nezůstal dlouho do noci kontrolovat dokumenty. Zůstal v tichosti zírat na zahradu, ale ne se zlostí, ale s jasností. Pravda vyšla najevo. Bolelo to, ale také to osvobozovalo.
A teď, když věděl, že jeho život se nezměnil jen jeho chybou, něco v něm přestalo nést tu neviditelnou tíhu, kterou 2 roky v sobě vlekl. Po schůzce, na které vše vyšlo najevo, už nic nebylo jako dřív. Zpráva se rychle rozšířila ve firmě. Někteří zaměstnanci byli v šoku. Jiní říkali, že vždycky tušili, že něco není v pořádku. Radim se další den už v kanceláři neobjevil. Jeho právníci začali posílat sdělení, snažili se proces zastavit, ale Alexandr už nebyl ochoten ustoupit. Tentokrát nic neděloval. Ačkoliv většinu dne stále používal invalidní vozík, začal chodit do firmy častěji. Nechtěl, aby za něj kdokoliv mluvil. Poprvé, když se oficiálně vrátil jako aktivní ředitel, atmosféra v budově byla napjatá, ale uktivá. Zaměstnanci se postavili, když vstoupil do zasedací místnosti. Nebylo to přehnané gesto, bylo to spontánní. Alexandr se na ně podíval jednoho po druhém a mluvil bez papírů. Řekl, že to byly těžké měsíce, že došlo k chybám a zradám, ale že firma půjde dál. Neposkytl podrobnosti o právním procesu, ale dal jasně najevo, že bude úplná transparentnost. Jeho hlas už nezněl jako hlas unaveného muže. Zněl pevně, sebejistě. Lucie ho ten den doprovázela, ne jako veřejná osoba, ale jako tichá podpora. Pozorovala, jak získává půdu pod nohama v každém rozhovoru, v každém rozhodnutí. Sešel se s novým finančním týmem, požádal o kontrolu aktivních smluv a okamžitě zrušil veškeré vazby s firmami souvisejícími s nepravidelnými účty. Také nařídil pravidelné interní audity, aby se zabránilo tomu, aby se něco takového opakovalo. Mezitím právní proces pokračoval. Technická expertíza byla formálně předložena úřadům. Vyšetřování poukazovalo na řetězec rozhodnutí, kde Radim schvaloval platby a údržbu bez odpovídajícího dohledu. Ačkoliv se snažil argumentovat, že nikdy nechtěl nehodu způsobit, důkazy o manipulaci byly jasné. Valerie byla také předvolána k výslechu kvůli své účasti na finančních pohybech a za zasahování do lékařských rozhodnutí. Mediální tlak začal narůstat. Některá média mluvila o podnikateli, který se stal obětí vlastní rodiny. Alexandr se rozhodl zatím neposkytovat rozhovory. Chtěl, aby proces probíhal bez velkých gest. Uprostřed veškerého toho dění se rehabilitace nezastavila, naopak stala se ústřední součástí jeho rutiny. Každý fyzický pokrok jakoby doprovázel pokroky právní. Už nepotřeboval tolik podpory k postavení na nohy. Dokázal se udržet několik vteřin déle bez přímé pomoci. Terapeut dokonce začal pracovat se speciálním chodítkem uvnitř domu. Poprvé, když přešel pracovnu s minimální oporou, Lucie cítila, jak se zastavil čas. Nebyla to dlouhá cesta, sotva pár pomalých a opatrných kroků, ale byly pevné. Alexandr dýchal soustředěně, nemluvil. Když došel na druhý konec místnosti, pomalu se otočil a podíval se na Lucii s malým, ale skutečným úsměvem. Ten úsměv neměl nic společného s penězi ani se soudy. Bylo to něco hlubšího. Marie mezitím prožívala bolestivý proces. Dočasně se rozešla s Radimem, zatímco se snažila pochopit, co se stalo. Trávila více času v Alexandrově domě, pomáhala s drobnými administrativními záležitostmi a tiše ho doprovázela. Vztah mezi sourozenci, který byl léta napjatý, se začal pomalu obnovovat. Alexandr se na ní už nedíval s výčitkou kvůli onomu hovoru v noci nehody. Pochopil, že zodpovědnost byla jiná. Jednoho odpoledne, když kontrolovali poslední dokumenty k formálnímu podání občanskoprávní žaloby, Alexandr učinil důležité rozhodnutí. Restrukturalizoval představenstvo firmy a jmenoval nové nezávislé poradce. Chtěl, aby společnost přestala záviset pouze na rodině. Také vytvořil interní fond na podporu zaměstnanců, kteří čelili lékařským nouzovým situacím, něco, co dříve nikdy nezvažoval. Lucie si všímala, že tato rozhodnutí nebyla jen strategická, byla osobní, byla součástí větší transformace. Jednoho večera, po dlouhém dni, Alexandr požádal, aby šel na zahradu. Už nepotřeboval, aby ho neustále tlačili. S chodítkem a lehkou oporou se mu podařilo ujít část cesty k stromu, kde před měsíci přiznal své pochybnosti. Zastavil se tam a zhluboka se nadechl. Lucie stála po jeho boku. On klidně promluvil. Řekl, že po 2 roky žil v domnění, že byl poražen, že ztratil pohyblivost, důvěru a kontrolu. Ale teď chápal, že ho nezničili, jen ho donutili se znovu vybudovat od nuly. Podíval se na své ruce opřené o chodítko
a pak zvedl pohled k ní. Řekl, že kdyby nepřišla, možná by stále zůstal zavřený v pracovně a věřil by, že to všechno byla jeho chyba. Lucie se snažila zlehčit jeho důležitost, ale on zavrtěl hlavou. Věděl, co říká. Tu noc nemluvili o právním procesu ani o firmě. Mluvili o budoucnosti, ne s přehnanými sliby, ale se skutečnými nápady. Alexander zmínil, že chce zjednodušit svůj život, věnovat více času tomu, na čem skutečně záleží. Lucie poslouchala s bušícím srdcem, vědíc, že to, co budují, už není jen pracovní vztah. Venku zářila světla města jako vždy, ale uvnitř tohoto domu se něco úplně změnilo. Alexandr už nebyl zatrpklý muž, který odmítal pomoc a křičel kvůli každé maličkosti. Ani nebyl jen obětí zrady. Byl to někdo, kdo si krok za krokem, rozhodnutí za rozhodnutím, získával zpět své místo. A zatímco právní proces pokračoval, pocit byl jasný. Kontrola se mu vrátila do rukou, ne z pomsty, ale z pevnosti. Soudní proces proti Radimovi pokračoval pevně a firma už fungovala podle nové struktury, kterou Alexandr zavedl. Ale uvnitř domu byla atmosféra jiná než před několika měsíci. Už nebylo neustálé napětí ani skryté pohledy na chodbách. Nyní byly smíchy, pomalé, ale jisté kroky a rozhovory, které se netočily jen kolem problémů. Alexandr už dokázal chodit na krátké vzdálenosti s lehkou oporou. Doma používal chodítko a hůlku jen na velmi kontrolovaných trasách. Každý krok byl stále námahou, ale už to nebyl zoufalý boj, byl to neustálý pokrok. Jednoho odpoledne, po obzvláště dobré terapeutické seanci, Alexandr požádal, aby si s Lucií promluvil soukromně, ne v pracovně, ne v obývacím pokoji. Zavedli ji do zahrady, šel pomalu, ale bez přímé pomoci, jen s hůlkou. Matěj a Sofie byli u bazénu s Marií. Slunce zapadalo a vzduch byl lehký. Alexandr se zastavil před stromem, kde se odehrálo tolik důležitých rozhovorů. Zhluboka se nadechl, nezdál se nervózní, ale vážný. Řekl jí, že když přišla k jeho dveřím, byl verzí sebe sama, kterou nepoznával, plný vzteku, nedůvěřivý, uzavřený. Přiznal, že zpočátku si myslel, že odejde jako všichni, že ji dokonce slovy odháněl, aby odešla, ale ona zůstala. Ne ze soucitu, ne ze strachu, zůstala pevná. Lucie ho poslouchala s bušícím srdcem. On pokračoval, řekl, že mu nejen pomohla získat sílu v nohách, ale také mu pomohla získat jasnost v mysli a v srdci, že díky ní čelil pravdě o nehodě a zradě, aniž by se znovu potopil. Několik vteřin mlčel, jako by hledal přesná slova. Pak byl přímý. Řekl jí, že už nechce, aby její přítomnost v domě byla jen jako pečovatelky. Že chce, aby byla součástí jeho života doopravdy, ne jako dočasná podpora, ale jako partnerka. Lucie cítila, jak se svět zastavil. Nebyla to přehnaná scéna, nebyla tam hudba ani klečení na zemi, byl to jednoduchý a jasný návrh. Alexandr nesliboval nemožné věci, jen řekl, že chce jít po jejím boku, i když se stále učí chodit. Lucie se zhluboka nadechla. Myslela na své děti, na měsíce, které tam prožila, na pochybnosti, které měla zpočátku. Přemýšlela o tom, jak se změnil, jak teď hledí do budoucnosti. Neodpověděla hned, přiblížila se a vzala ho za ruku. Řekla mu, že se také změnila od doby, co přišla do tohoto domu, že zpočátku jen přemýšlela o přežití, o placení účtů, ale časem začala cítit, že tam je něco většího, něco skutečného. Řekla mu, že ano, ne křikem, ne nekontrolovatelnými slzami, ale upřímným úsměvem, který řekl více než 1000 slov. Následující dny byly diskrétní, ale šťastné. Okamžitě neučinili veřejné oznámení. Nejprve promluvili s Matějem a Sofií. Alexandr si s nimi sedl v obývacím pokoji. Vysvětlil jim, že chce s jejich matkou založit rodinu. Matěj se na něj zpočátku vážně podíval. Zeptal se, zda to znamená, že se přestěhují navždy. Alexandr odpověděl, že ano, ale že se nic nezmění na tom, co už jsou. Sofie se prostě usmála a řekla, že pak bude jeho táta. Ta věta ho na vteřinu nechala beze slov. Marie se to dozvěděla jako další. Obejmula je oba bez váhání. Řekla, že po všem, co prožili, si zasloužili něco dobrého. Svatba nebyla událostí plnou luxusu ani tisku. Alexandr trval na tom, aby byla intimní. Konala se v zahradě domu pod stejným stromem, který byl svědkem tolika těžkých rozhovorů. Zúčastnili se blízcí zaměstnanci, někteří důvěryhodní partneři a několik skutečných přátel.
Nebylo tam žádné okázalosti, byla tam pravda. Alexandr kráčel k místu obřadu pomalým, ale pevným krokem, opřený o svou hůl. Ten den nepotřeboval invalidní vozík. Když došel k Lucii, podíval se na ní, jako by celá ušlá cesta stála za to jen pro ten okamžik. Sliby byly jednoduché. Nemluvili o tragédiích ani o zradách. Mluvili o rozhodnutích, o tom, že zůstanou, o tom, že budou postupovat společně, i když cesta nebude vždy přímá. Matěj a Sofie stáli vpředu a drželi malé květiny. Když je soudce prohlásil za manžele, nebyly tam žádné ohňostroje. Byl tam upřímný potlesk a úsměvy, které nepotřebovaly přehánění. Tu noc se dům necítil velký ani prázdný, cítil se plný. Měsíce poté se rodina ještě více upevnila, když Lucie otěhotněla. Zpráva přišla bez přísného plánování, ale byla přijata s klidnou radostí. Alexandr, který si kdysi myslel, že se jeho život navždy zastavil, nyní doprovázel svou ženu na lékařské prohlídky, kráčel po jejím boku stále jistějším krokem. Narození dítěte bylo dalším okamžikem, který znamenal zlom. Zdravé dítě, které přišlo do rodiny, jež se vybudovala z obtíží. Když Alexandr držel svého novorozeného syna, nemyslel na invalidní vozík na zradu ani na nehodu. Myslel na přítomnost. Na budoucnost. Firma byla stále stabilní. Soudní proces pokračoval, ale už nebyl středem všeho. Nyní byly rodinné večeře, školní úkoly, jednoduché plány na víkend. Alexandr pokračoval ve své rehabilitaci, ne z povinnosti, ale z přesvědčení, a každý krok, který udělal po domě, už nebyl symbolem boje, ale kontinuity. Život se nevrátil k tomu před nehodou. Byl jiný, uvědomělejší, více zvolený. A zatímco se zahrada plnila hlasy 3 dětí hrajících si, Alexandr pochopil, že rána, která ho málem zničila, ho také, aniž by to věděl, vedla k rodině, kterou si nikdy nepředstavoval, že ještě může mít. Zdálo se, že všechno konečně našlo své místo. Firma byla stabilní. Soudní proces proti Radimovi pokračoval a doma život měl klidný rytmus. Alexandr chodil stále lépe. Už doma nepoužíval hůlku a bral ji s sebou jen, když šel na místa s mnoha lidmi. Miminko mělo 6 měsíců a plnilo každý kout smíchem a pláčem. Matěj a Sofie ho opatrovali jako poklad. Lucie vypadala klidnější než kdy jindy. Kdyby někdo viděl scénu zvenčí, pomyslel by si, že bouře už úplně přešla, ale pravda měla ještě jeden poslední dílek. Všechno začalo nečekaným telefonátem od právníka, který vedl trestní případ. Řekl, že se objevil nový svědek související s dílnou, která manipulovala s dodávkou. Nebyl to jen tak ledajaký zaměstnanec. Byl to bývalý partner hlavního mechanika, někdo, kdo se rozhodl promluvit poté, co se vyšetřování začalo zpřísňovat. Alexandr požádal, aby se schůzka konala osobně. Lucie si všimla napětí v jeho tváři, když položil telefon. Nebyl to strach, byl to pocit, že se má odhalit něco víc. Druhý den v právnické kanceláři muž vyprávěl, co věděl. Potvrdil, že zakázka na úpravu brzdového ventilu nebyla izolovaným rozhodnutím dílny. Řekl, že obdržel jasné instrukce od někoho, kdo požádal, aby vozidlo mělo za určitých podmínek nestabilní reakci, aniž by při rychlých kontrolách zanechalo zjevnou závadu. Alexandr si stiskl ruce na nohou. Advokát se zeptal, zda tou osobou byl Radim. Svědek zavrtěl hlavou. Řekl, že Radim pouze spravoval platbu a doporučení dílny, ale kdo dal konkrétní technický pokyn, byla jiná osoba, žena. Alexandr cítil, jak vzduch houstně. Jméno svědkovi trvalo několik vteřin, než ho vyslovil, ale když ho řekl, svět se zdál zastavit. Valerie. Svědek vysvětlil, že to byla ona, kdo požádal, aby práce byla provedena diskrétně, že zmínila, že majitel dodávky už nepřijímá jasná rozhodnutí a že potřebují zajistit přechod kontroly ve firmě. Nemluvil přímo o způsobení vážné nehody, ale jasně uvedl, že hledala závadu, kterou by bylo možné připsat vnějším podmínkám. Alexandr zůstal v naprostém tichu. Po celou dobu procesu byl Radim hlavním cílem. Přiznal, že spravoval platby a skrýval informace, ale nikdy se neprokázalo, že by si nehodu jako takovou přál. Nyní příběh nabral jinou podobu. Valerie se nesnažila jen zastavit terapii nebo manipulovat s financemi, plánovala ho oslabit od začátku. Lucie, která seděla vedle něj, cítila, jak se jí svírá srdce. Vzpomněla si na každý chladný pohled, každý pokus o její propuštění, každý lékařský zásah,
Všechno do sebe zapadalo. Advokát vysvětlil, že s tímto svědectvím a souvisejícími finančními záznamy se případ rozšíří. Už to nebyl jen podvod a nedbalost, byla to konspirace s cílem způsobit újmu. Alexandr několik minut nemluvil. Když konečně promluvil, jeho hlas byl tichý, ale pevný. Řekl, že chce, aby proces pokračoval až do konce. Ne z pomsty, ale pro úplnou pravdu. Zpráva se k Marii dostala o několik hodin později. Reakce byla zdrcující. Pochopit, že její manžel byl součástí finanční manipulace, bylo těžké, ale vědět, že její nejlepší kamarádka, žena, které důvěřovala, byla ta, která ideologicky zmanipulovala vozidlo, byla ještě hlubší rána. Valerie byla o několik dní později zadržena k formální výpovědi. Média explodovala se zprávou. Příběh podnikatele, který nejen přežil nehodu, ale i vypočítaný pokus ho vyřadit z cesty, obsadil titulky. Alexandr konečně souhlasil s krátkým rozhovorem. Nemluvil s nenávistí, nezvedl hlas, jen řekl, že pravda trvá, ale přijde a že jeho uzdravení nebylo jen fyzické, bylo také duševní a emocionální. Toho večera, zpátky doma, se prošel po zahradě s Lucií. Neměl hůl. Jeho kroky ještě nebyly dokonalé, ale byly jisté. Zastavil se před stromem, který byl svědkem všeho. Podíval se na dům, odkud se ozýval dětský smích. Myslel na okamžik, kdy byl přesvědčen, že jeho život skončil té deštivé noci. Kdyby Valerie dosáhla svého cíle, možná by se nikdy nevymanil z viny a vzteku. Možná by přijal svůj osud bez otázek, ale něco, co Valerie nepočítala, byl příchod Lucie, ženy, která zaklepala na jeho dveře z nutnosti, ale zůstala z přesvědčení. Alexandr se na ní podíval a řekl něco, co uzavřelo kruh všeho prožitého. Řekl, že kdyby se ta nehoda nestala, pravděpodobně by nikdy nezměnil svůj způsob života. Možná by stále byl podnikatelem pozedlým čísly, obklopeným lidmi, kteří tleskali bez otázek. Nepoznal by skutečnou sílu postavit se od nuly. Nepoznal by rodinu, která ho teď obklopovala. Lucie vzala jeho ruku. Nepotřebovali další slova. Uvnitř domu Matěj běhal s dítětem v náručí pod dohledem Marie. Sofie se hlasitě smála. Život pokračoval, ale teď už bez skrytých tajemství v dokumentech, ani rozhodnutí učiněných ve stínu. Alexandr udělal několik dalších kroků po zahradě, bez opory, bez strachu. Každý krok byl pevný, ne proto, že by zapomněl, co se stalo, ale proto, že se s tím vypořádal úplně. Konečná pravda neodhalila jen toho, kdo se ho pokusil vyřadit z cesty, odhalila také, že i když někdo plánuje váš pád, nemůže vždy ovládat, jak se rozhodnete vstát.